Ahojte lásky, čaute šteniatka všetci. Chceli by sme vás velmi srdečne pozvať na láska a nenávist stand-up turné, ktoré mám tuto s kolegom a je to posledný krát. Mali sme turné a bolo vám málo, tak sme pridali nejaké mesta. Ale toto je posledný krát. Toto odohráme a už to nebude. Ano a pozor, nie je to Luživčák, je to stand-up. Normálně, žádný žiaden rozhovor. Ide Kubo, ide mňa a budeme stand upovat aby bola sranda. A konkrétne 14. septembra spiska Nová Ves, 16. opener na Červenom kameni, 17. Nitra, 23. Zvolen, 28. Žilina a 5. oktobra budeme končiť v Bratislave. Tak, to všetky tie prvé čísla bol september a ten 5. je oktober. Čiže v septembri, dobre? A, a po choď oktober. teraz na stand-up a rýchlo si uchmatni lístok, lebo, jak som vravel. Už nebude. Už nebude. Nebude. Pa, pa. Ideálně je to mačet zospodu do ksichtu, aby ti to nezakrývalo tvár, ale bolo stále počuť ten čo, čo zberák. Jasně, já jsem natáčel teď v Brně jeden podcast a ta paní, když jsem mluvil moc daleko, tak na mě furt ukazovala takhle. <laughs> to... Vidíš, to se naučíme. Každému... <laughs> <laughs> že pani, já ja chápu, že jsem pritažlivý, ale až po práci, dobré? Práce potom zábava. Okay. Můžeme začať. Dobre, nedáme Frankovi začiatok? Je to Frank? To je pravda, je to tvoj Je host. to Frank, je to tvoj host. Poď dať normálne Tež, limitovaný Frank začátek. <laughs> poď na to, urobíme prostě limitku. Aj si tlieskni. Vieš, že predávajú iba 20 tisíc plechoviek mojho energetiaku, alebo hoci aké tieto hlúposti. Daj limitku, poď. 3, 2, 1. Vítajte v podcaste Lúžičák. Dneska tu máme špeciálneho, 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 špeciálneho hostia. Přijal pozvanie Forensic Strider, alebo Jindřich. ježi spadě brat! Ne, počkej, nie, to bolo v, v hře počítačovej. Ty máš normálně svoje jméno i Pizvisko. Jasně no. Třeba jako sociálka na úřadě mě normálně zná, podmaním Jindřich Karásek. A to můžeš A to obi dve povědeš? To tady by tě nemali poznat. Podle je ja, to je ještě jako ruský hekery. A. sociálka Keď. No ta jo, no, ty, ty měš Kubou poměrně pravidelně. <laughs> no, ahoj, v prvom rade velmi ti, ti děkujeme, pane. Velmi ti děkujeme, že vy abyste uh, aby ste ľudia vedeli celý extent tohto rozhovoru, tak kvôli nám iba si přišel do Bratislavy. Doslova ještě, že si tu na hoteli alebo niečo podobné. To, vlastne to v minulosti, takže môžeme to povedať. Toto vysielame mesiac po tomto, takže povede. A, a velmi si to vážíme, Ďakujeme ti, že si, že si, že, si, sa nám takto otvoril a si ochotný sa nám venovať. A aj, aj teda napriek, napriek, ako by sme to mohli nazvať, že zvláštnosti, Tvojho zaměstnání? A tak to neje zamestnání. A jo, tak tím... Je to špion, nevím. povedzme otvoreně, je to špion. Má nejbližší Kam špion? Ku prostě špionovi, ako len může v dnešné době být. Dneska už nejsi taký ten špion. Dneska šed. to už není Bond, hej, který chodí hey? s, s oným, s pištolou a najprv, sa, najprv stríla, potom sa pýta. Dneska robíš počítačové veci. No tak to byste řekl, že jsem udělal jako první, když jsem šel do hotelu a zavřel za sebou dveře a byl konečně sám. Urobil si vlastnou wi no. Stavím se, že jsi si urobil vlastní wi router. Jo. Jo, máš přenos. jo jasné. Udělal jsem si hotspot, přesně tak. <laughs> Odložil si do trezoru všetko, co má být v trezore taky. <laughs> pak, pak jsem oskenoval sítě, podíval se, jestli tam nejsou nějaký kamery nebo odposlouchávání, co by komunikovalo bezdrátově. To nebývá vždycky, že jo, ale tak radši se kouknu. Pak jsem si oskenoval sítě, abych se podíval, kdo ještě je na hotelu. Pak jsem si skopíroval přístupovou kartu do pokoje a šel zkoušet, kam se všude dostanu. <laughs> A pak jsem ještě blbnul s tím leprem, tady tuhle tu hračku. Na Toto to... jsi chodil po hoteli a odemkal No, neodemikal jsem všechny, ale pustilo mě to do mojeho pokoje a tam, co měla u klízečka nějaký mm -hmm. věci. To tak mi teda tři... jako velmi stará mp 3 No To je flipper. Dvo, dvo, dvojgigová, že jsem měl všetky albumy YouTube a co tam mě zmestilo. Že jo, a ono to, to je super, že to vypadá jako že nějaký, nějaká ta MP3 nebo ta ale to, to je flipper, to je taková hračka, co si normálně koupíš. A... Ako je možné, že je to legální? Flipper nebo delfín? Lebo nerobí nic nelegálné, on v sebe ten software nemá, on iba kopíruje, nahrává, příma, posílá. No dobře, ale toto... <laughs> to je vlastně takový <laughs> ale rádio. Ale To je jako ty špionské obchody. No a to ja vôbec super, nechápu, mod, sni... super špionské obchody na malé kamerky v gombikoch a takto. Ako je možné, že toto je prostě že neregulovaná záležitosť? Ja plně chápem, že mal by si mať jako občan možno kúpiť si všetko, co chceš, ale akože aj sa to ráta na malé gombiky, ktoré vyzerajú ako, ako gombik na kľúčke dverí a ty si môžeš potom na Airbnb špionovať hoci koho koho chceš? Akože aj nožik si vieš kúpiť. A je tiež nebezpečný. A auto si vieš kúpiť. A je nebezpečné, auto je nebezpečné. Volebný hlas si vieš kúpiť. Dobre, ale vieš si kúpiť aj normálnu kameru v normálnom obchode. Áno, ale vieš A si potom koupi... máš kameru v špionskom obchode. Tak potom aj... No, dobre, určite by som si neotvoril obchod s názvom Nožíky na zabíjanie. <laughs> Ale možná by se to mohlo vyzkoušet. Asi je. <laughs> Tuto Protože u nás hlavně na kyslu nožíky. Máme severné Slovensko, tam by to milovali absolutně. <laughs> A čiže ještě raz co to všechno větá to MP3, možem? Jasné. Ty to máš v nějakom s obare, jak když si na, na iPhone kupujem, aby se mi... No tak, teď taky jsem takovej... <laughs> Koko jsem viděl, jak Tamagoči. To je malý delfín. Ano, to a je Tamagoči v podstatě, ne? Ano, ale já, původně jo, ale aby to mohlo dělat, aby to mohlo nahrávat frekvence, který se nesmí, a o, dělat teď nemám to říct česky ten replay. To, co nahraje, aby mohl zase sám přehrát, tak je potřeba tam nahrát trochu jiný software. Mm -hmm. A toho je od jedné developerky, která má asi ráda nějaký jako sexuální pomůcky, protože tady jsou jako rozhraní i na různý vibrátory, takový ty bezdrátový, co jsou různý ty vajíčka nebo tak. Já, ja, ne, že ty běž zkrátka sedět v kaviarni a hrát se za a... o 300 lidí dělej, že se jej připojíš. No, myšlenka taková asi byla, ale já jsem to ještě neskoušel. Aha, okay. Ale proč to říkám? Ono to má i tu grafiku. Ten, normálně ten flipper ti říká jako ahoj, pojď si hrát, chci něco zkusit. A vlastně ta holka, to má alternativní grafiku, kde je holka, která mi říká v podstatě taky, ahoj, ja, pojď si hrát, chci něco zkusit. Ale jsou k tomu takový v obrázky, u nás tam různě vlní a tak. To, f... je, to, takový jako kinky, ale je, je, je s tím legrace, je to fajn. Akože kdyby tu vzadu nebylo napsané něco vorlonský, tak je to v pohodičke. Jakože <laughs> podle mě by ti, fakt by som ti zoznal, že je to tam a koči. V podstatě ten původný by mal být taký, že dostáváš bodíky, on něco robí za to, nie? Keď prostě řešíš ty věci, čo on tam má ako Přesně, a jak, se jsem teď nahrál tu závoru asi na parkovišti, co jsme se povídali před natáčením. tak jsem za to dostal dva body, takže jsem pokročil. Je to pokročil. Čiže parkuješ zadarmo? Ty doslova dojdeš a urobíš šťuk a ono ti to otvorí tu závoru, i když si nezaplatil? To je jiná závora, to je závora, co máte tady dole tak kde parkuju já, ta si pamatuje tu SPZku a tam si myslím, že není bezdrátová komunikace. Aha, a musel řekal. by si ukecat SBS, která nechtějí otvory, zatvory a ty potom no. otvoriť. otvory. Le ano, lebo vy detekuješ ten signál, který on vyslal. No, no, no. A nie vlastně je to neobmedzené, neobmezené, má to nejaké 3,5 metra či kolko? No, já jsem s tím jednou chytil signál na navíc než 10 metrů, ale to si no. myslím, že byl nějaký zblázněný vysílač, že to normálně není. A normálně to třeba umí registrovat i takový ty low energy Bluetooth, což mají třeba RTG. A je do toho takový doplněk, že to umí sledovat, jestli kolem vás není nějaký RTG. Takže když máte stolkrát, tak se to dozvíte. No, tu jich je Vela. Tu jich je Vela, mám tu minimálně tu. Já tu mám minimálně dva. No, já tu mám těž dva. No? Jako Já jsem se včera dozvedel, co to znamená. iPhone mi začal hlásit minulý týden, že máte v okolí AirTag, ak na něho chcete zapípať, tak toto a toto. Mm -hmm. A že nemám kamo. Pomýlil si sa ty, nemám. Nevlastníme v rodine žádnou tuto tú, túto vec. A potom, keď som to řešil nejakých 5 krát som to dal, že nemám kamo, ne, zbytočné, tak jsem ma to prestal pýtať moje Ja to mám tři. Jeden je na kľúčoch, jeden je v peňaženke a jeden je na psovi. Ja mám na miesto psa batoch. Ja aj, mám, ale ten nemám tu. Batoh je doma. Potom mi Ford iPhone hovorí, zdialili jste sa od predmetu, už není v blízkosti. A například tvoj sused nemá air, tak z keď jsem sa vrátil, mi to začalo. Tak to si bol pri nás. si, batoh, možno ti niekto hodil AirTag do batohu. Juka hovorila, že nezbalil si chalanom, že nejaký, a že neviem, Milaček. Ale hlásil mi to telefon prostě, že každých 5 minut forma to otrávalo, že vo vašej blízkosti sa nachádza, a ešte bol taký drzí, že váš. Vaše zariadenie, váš Že chcete ho prezhodit? A já, já to nemám. Nemám, zdedil jsem po ženě telefon, já nevím, že, věř. Tak je otázka, či je to stalker potom. Na čo? Jestli je tvůj nebo ženy. To je lepší varianta. Mňa Mě by neměl kvůli čemu stalker. Ale však už tě stalkoval. Hm. Jináč, hey, vlastně. Už dokonce jeden tě stolkoval, druhý tě chtěl, no toto. Jo, hele, pojďme být paranoidní, to môžem ja super. Já moju stalkerku momentálně Nerob mi toto, takže, nerobte mi toto, kvůli tomuto jsem <laughs> prestal brát drogy. No, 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 no. Kubo, kdo by tě chtěl? Hej, no, mal som takého, mal som člověka, a toto je strašná sonda to, do lidské duše. Mal som člověka, který neveril, že já a ještě jedna persona z nějakého slovenské sme ten istý člověk. Že já ja som, polku času som ja a polku času som ta druhá Tak jak byl... je Saša Baron Cohen, že má a... alterega, víš, že chodí jako borad jako LG, tak normálně si jeden ho podozrieval, že on je vlastně, že je dvojitý život. A byla vypísaná nějaká odmena finančná za to, kdo mě dokáže s tou druhou osobou odfotiť naraz na fotku a prostě no a takže a když mě na konkrétní místo, takže on zaplatí jistou částku penězí, aby se so mnou mohl porozprávať. No a já ja jsem to zachytil, toto mi to poslali, samozřejmě velmi milí a úžasní fanušikově. A já ja jsem mu napísal rovno, že kámo, tak pojď na pivo, pojď, že stretneme ja se, že já ja ti povím, že já jsem já. Ja. No a potom odišel do psychiatrického léčení ten člověk se mi zdá a už nevím, nemáme další nějaké zprávy o tom. Jediné, že byl hospitalizovaný. No. Aspoň, že je o něho postarané, tak to povím. Já mám také takovou historku. Já jsem byl v kontaktu s asistentkou jednoho poslance kvůli tomu, že jsem našel nějaký uniklý hesla z naší sněmovny uh -huh. a už jsem nevěděl, kam to mám nahlásit, abych dostal zpětnou vazbu, ať si to kurva změněj. <laughs> to je přesně, keď Builder odhalil to MHDčku, prasku, ale na něho zálopu. <laughs> No, ale ona pak, když jsme se o tom bavili, tak jí to zajímalo a chtěla vědět víc a víc a pak začala být jako vysloveně paranoidní a musela jít taky na léčení a bere nějaký prášky. To je to, proč já ja se bojím s tebou rozprávat s Frankom, vždy mám velmi obmedzené telefonáty, lebo hoci po password manager jsem, že nie, nechcem to počut, nebo se mi dát spát, je to velmi, nie, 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 Ludia jsou dobrí a všetci jsou jednoroštěce Ne, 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 nie, Jsou navenek. Já se snažím Hej. být tak ne nesnažím se to přehánět, ale jako ak, je pravda, že když jsme začali natáčet Luživčáka, tak já jsem v podstatě vymazal celou svoju osobu z internetu, pokud se to podarilo. Já občas dělám něco, čemu se říká word driving, to znamená, že si zapnu skener takový na jednom mým upraveným mobilu a chodím hm. hledat, jaký jsou kde Wi-Fi. A díky tomu vím, že třeba občas jsou někde jako kamery, Huawei a Teď já nevím, jestli tam jsou, protože kontrolují třeba bezpečnost před barákem, nebo jestli to tam někdo dal vedle kamery, co už tam byla, aby si mohl natáčet ty lidi. A co tím chci říct, že takovýhle kamer, který vlastně nevíš, kdo je jako vládá a kam ty data tečou, je ve velkých městech poměrně dost, kor třeba okolo ambasád nebo tak. Takže si buď jistý tím, že tvůj obličej někde už bude. Takže jako, žijí normálně a vykašli se na to opravdu. A hlavně byť hacker, tak prvé, čo robím je, že a počívám loživčáka, že pátram, že jako vyzerá Franky, víš, jako, že byl by si to největší challenge. Akože nevrvím, že je to ťažké, ale, ale ne, ne, ľudia jsou leniví. Máš naozaj snu fotku na Instagramu. Ano. Je, som Musíš si... být strašně tupý, pokud chceš najít Frankyho a nenajdeš Frankyho. Dej, ale mě zapračí, lebo já jsem si vymazal. A hovorím to vám, otvorej něčo, hledajte Frankyho. mi dve fotky na Instagrame. <laughs> Jasné. A tri roky všetci sú zvedaví, Vyzerám, ale nikdo nebyl tak, tak všetci boli tak leniví na to, aby naskrolovali až dole na moje to, to je přesné to. To je, jak teraz cez pauzu sme sa bavili Jordan Peterson, tak reálně, že boli velké protesty proti nemu, keď mal přednášky na uh, zahraničných školách v Amerike, keďže on je Canadian. a povedal, že vyřešil jsem absolutně všetky protesty, že <laughs> brutálne som ich vyriešil. A moderátor, že jako? Že čo? Že prečo vám už nikto nechodí protestovať? No, že dal som si 30 ráno. <laughs> prostě tam nikto nedojde. <laughs> tam nikto nedojde. A to je to isté tyto ľudia. Koľko rokov máme ten podcast a robíme Fámu o Frankim, který nemá tvár? 4. No. A doslova jsou to 4 scrollnutia na Instagrame a vieš, ako Franky vyzerá. Ale budu vypisovat maily a všetko a je to celý lor. Je to směšné Je, no. No a pak... je tato paranoja zdravá? pak chcete pozvat hosta do podcastu a napíše mu nějaké franky. Ten host si jen tak hledá, kdo to je. Proč Ježiš, mu píše toto... oh, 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 to to. Oh, to to nám prosím. teď dvo, Franky nám zatajil všetko. Po, pozýval do podcastu. Všetko nám zatajil, len nám povedal, že přijde, vybavil jsem ho, alebo tak. Ale víme, že to trvalo dva týždne a že tam bylo, že pokok veľa roboty. Prosím, prezident. Ale nakonec to išlo na jednoduchú cestu, len jsem mu nezvolil na prvý krát. Já jsem totiž v té době měl prezentaci o zneužívání umělé inteligence ve vlivových operacích, což jsou v podstatě Rusko? jako dezinformační no. kampaně. A nejenom ne Rusko, já jako jo. To a... nám srdcu nejbližší. Momentálně. No, Rusko a Čína určitě, ale já se snažím z toho, nebo kvůli práci musím vymazat ten politický rozměr a musím okay. to vnímat jako technologické. Ale samozřejmě, že mě srou ať jdou někam. ale. mě jsou to super lidé. No. Držíme jim palce. No, u nich doma ale. Tak, ab, abych se vrátil Ani k tam. myšlence. Já jsem, udělal jsem jako takovou přednášku, po které jsem čekal, že mi budou psát divní lidi a psali. A mezi nima se mi vozval nějaký Franky A dokonce i na LinkedIn. A teď já si říkám, a do, do on hajzu. Si kvůli si... On si tomu založil zaplatil. Náno, on si, on si zaplatil náno. LinkedIn. Iba Ježi. kvůli tomu, aby by mohl napisat. LinkedIn je super, akorát se omlouvám. My jsme mu museli z firmy preplatit normálně. Já ja LinkedIn nemá. LinkedIn. Rád. Ale kdo má rád i LinkedIn? To nefunguje. To je Víš, žena funguje v HR svéde. biznise a nepoužívají LinkedIn? A strašně hladně <laughs> ho používá. Akože ano, používá ho na to, aby se po, potom, ale je to terci, sekundární, terciální prostě nějaký. To je strašná hloupost, ale hej, na no tato korporáty a tak to na tom to stále fungují. A dost intenzivně. Já jsem díky tomu sehnal všechny svoje práce. Já mám LinkedIn tak. rád, jo. Hmm. Já, já, si ho buduju už dlouho, já tam mám skoro 30 tisíc lidí už jako ve followers a tak. Tam, tam máš followerů všecko? Co so mnou se musíš rozprávat, jak so přibližně s tím siede Já jsem tak vzdělaný No to určitě. se vzdělanými lidmi, ale len poznám ich fráze. Tam ne, v podstatě sděláš tam... nějaké svoje pracovné úspěchy a, a konekcie mezi různými prácami a, a firmami. to je, sociál, je Já jsem si myslel, no. že to je to nějak vizitka. Prostě, že tam fakt dáváš úspěchy, toto všecko, a můžou se ti lidi oficiálně ozvat, kteří si to zaplatí? Jo, to, to by ale od té okay. doby se to změnilo, protože že jo, to koupil pak Microsoft a chtěli okay. tam mít víc reklamního prostoru, takže tam udělali takovej ten feed. Takže ty tam sdílíš update jako na jakýkoliv jiný sociální síti. Že, a co se ti podarilo a tak? Jo, přesně na LinkedIn nepíšeš zase ráno a zase nejde automat na kafe a přijel jsem pozdě, protože mě to už nebaví, ale píšeš ale tam, jak je to skvělý. Mám skvělý kolegy. Těším jsem se tuto do práce. Může a dynamický kolektiv. Přesně. F -f jsem flexibilní, no, krátce učím nový věci. Ale meeting je ráno o 9, takže až tak flexibilna ní je. Jo. A bědák vody jdeš před pátou, ale... Ano, lebo o je skrám. Zatím, co jsem pochopil, tak flexibilná pracovná doba znamená, že tě budeme držet aj po 6. <laughs> <laughs> to je jediné, co jsem pochopil. Je jedno, kdy dojdeš, ale budeme tě držet večer, ne, nerob si booking v restauraci, jak chceš, znamená. To je celé, co jsem pochopil. OK, lebo LinkedIn pre mňa bol jed, keby jeden z takých tých dinosaurov. Že bol super a potom sa zistilo, že vlastne veštipkovi sa ozvať na Instagram. Ale čiže... tak to bolo také, že bol super, bol super, ale všetci nepotrebovali si, lebo bol Facebook, bol Instagram a ostali tam iba tí ľudia, ktorí naozaj sedia v tom korporátnom živote. Tí, ktorí reálne hľadajú tú prácu. Sú to presne tí informatici, HR ľudia, manažery, projektoví manažery, že ten taký ten... IT a korporátny život tam zostal velmi a, a te Technický technicky freelancer ešte sa Tak to, povedme, no ja že tam tú prácu v podstatě. to jsou že... sú všetci ty moji kamaráti, čo no. robia záhadnú vec na Bali, na počítači a jedno kde sú? Napríklad. A, COVID ich naučil, že jedno kde si vlastné, tak chodíš no, ale, do ale, Ale je to jedna zo sietí, že napríklad podarí sa ti nejaký úspech pracovný a chceš zazdelať nějakou svoju Studiu research alebo niečo, co si, si vytvoril. Tak to je nejvhodnější, kde to můžeš postnout. a s tím nějaký. No ne, ale věci, věci, věci mají spoju. LinkedIn pro věcou je něco úplně, jiný. ale tech, kdy si když si se, review když když je, a všechny tyto věci. Ale já na LinkedInu, když dám něco, co se mi povede, mám třeba nevím, 5-6 tisíc jako nějakých reakcí, zobrazení. Okay. Když to hodím na Instagram, tak mi to volají kamarádi a spolužáci ze střední. Protože tam jako všichni chodí za, za fotkama, za takovými těma krátkými vizuálními věcma. Zdělatka. No, přesně. Zvěratka. Ukaž Můžete mi. pandu to. jako prdí, já jsem nadšený. Tak, Ano. <laughs> no, <laughs> to že... no, dobré, počkat, ne, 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 no, ne. Tak pojď, tak pojď, tak já tě na Instagramu no. mi spadnou do spamu a to, taky ne, to se mi taky nepodařilo. Tam jsem se koukal úplnou náhodou, protože mě to seřval někdo jiný za to, že, že neodpovídám, tak jsem koukal, co mám všechno ve spamu, no, a tam jsem našel vzácného pana Franka. Tak. Je velmi vzácný, je velmi vzácný. Tak se vám znovu a... omlouvám, že jsem dělal za gorku. No, <laughs> no, to je, je, no... je normální věc. To je pěkné, že jsme se dopracovali k tomu, že Instagram je nakonec najednoduchší. A jak, jak, jak víš spadnout do SPAMu? Já ne, ani nevím, ne, že mám na Instagramu SPAM. To je to třetí. Já jsem to nedávno objevil. Máš celou třetí položku lidí, z kterými vlastně. No, máš primární kontakty, sekundární kontakty. Tretie. A ty, kteří tě kontaktují prvý krát. No, to je, to je ten SPAM. A to není SPAM? Je. Yeah. To je jen první kontakt. A potom si rozdělíš ho, chceš jako primární kontakt, ale jako všeobecný kontakt. No to hej. Si... jasně, ale protože tam většinou píšou jenom takový ty hromadné requesty na nějaké pornostránky, podstatě, nebo ja, no, A Smajlíky, srdiečka, peč. Alebo potom zase veci, ktoré nezačínajú ahoj alebo dobrý den, ktoré vlastne nemá veľmi zmysel čítať. Lebo vieš, ty si odfotíš topánky a ty pek 13 ročný. Aké boty? No dobrá, to nie <laughs> Ja je na spán. toto už nemám čas To je skratka první kontakt. může tam, tam rovnako prišť, dobrý den pán Ložina, máme pre vás spoluprácu za 10 tisíc eur. ale to si všimneš, <laughs> lebo to začína. Dobrý den. A je to evidentne slušně vychovaný človek, ktorý vie, ako funguje komunikácia. Ak ti to vůbec ukáže, mě Instagram schováva ty requesty, napríklad teraz mi tam stále svieti, že tam mám nejaký request a neviem si ho pozrieť. O pol roka mi zase príde, že mám 55 requestov zpět pol roka. Už mi to raz tak urobil, takže to není až hmm. také dobré. Preto to stále budem trvat na tej vete Toma Holenda, kterou jsem dneska už vyťahol v jedné epizodě, kterou jsme natáčali. A je to, že pokiaľ má nemáš rád, alebo máš so mnou problém, tak mi napíš na telefon. A pokud na mě nemáš číslo, tak to znamená, že se Na tolko, aby si s mnou mohl mít problém. <laughs> <laughs> Velmi jednoduchá záležitost. Mojí striko přesně proto, že nepoužívá žiadny messenger, prostě SMSky. Lebo, lebo odkedy všetci to mají zadarmo, tak strašně veľa píšu, ale když ti má někdo napísať sms která stojí peniaze, tak si dvakrát rozmyslíš. Tak ti rozmyslí, A, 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 ko, a ti toho napíše? Je? To je podle mňa zlatá éra. Presne, podľa, mňa... z... znakov jo. a, a to stojí euro. Kredity. <laughs> podľa mňa najlepšia éra komunikácie medzi nami ľuďmi bola, keď už si mal možnosť mm -hmm. si, ale mal si předplatený kredit. Easy kartu prima. No, to nebolo dobré, lebo vtedy prezvanili všetci zase. To je za Áno, dobre, ale to byla zlatá éra. Keď si někomu chcel niečo napísať, tak si to rozmyslel. bylo to príliš dlhé, tak pripravil. si vymazal koniec. A aj, aj celé toto. Ano. Zaplatil si peniaze. No a co hlasovky, to třeba nenávidím já. Ježi, to nerobím. Hlavně, když mi někdo popisuje nějaký jako kybernetický incident, co se mu stal a chce po mně radu a teď místo, aby mi poslal, poslala, budem, co si budem, to jsou většinou holky, tak místo, aby mi poslala screenshoty, takový ty věci, od kterých já se můžu odpíchnout, tak mi pošle šest hlasovek, které jsou vyplněný takovýma těma, hm, jakoby, no a když já a tohle. A... Ja toto, toto se snažím nerobiť. Peklej, mám zopár miesto, město, který, lidi, který, robí. Hej, mám zo pár ľudí, ktorí... Mám zopar ľudí, ktorí majú na mnou moc. Že pošlo <laughs> mi v hlasovku, tak som, že dobre, toto si vypočujem. Ale vždy je to len, že prostě ja, vidím, že člověk že šoferuje. 90% času vždy šoferuje. Mm -hmm. ale nechce chce proste nahrať aj slušný, tak to ešte chápem. Ale normálne hlasovky, bráško, čau, a ináč. Mm -hmm. ah. To je, že ty sa mi snažíš dovolat bez toho, aby si mal na mě číslo. A ja ti to zdvihnem a my se porozpráváme bez toho, aby já ja som ti mohl odpovědět. To je že setapujem sa já ja do velmi zlej pozície. To je úplně zbytočné. Hlasovky by měli zakázat, normálně by měli dát von tuto možnost všech systémů komunikace. Chcete se sa samo rozprávať, zavolaj mi. A já ti prit... dvihnem, alebo nedvíhnem. A pritom v rámci bezpečnosti hlasovky rovnaký šit jako písmenka, ne? Jak to myslíš? No je spätne potom ako operátor na základe požiadavky policie vyvolat. Jo ako so ukromí, jo. Asi to, to, určitě jo. To, ja to dá to, to dáta ako každý iné. Čo to je Nemôže nikto neví. byť, že já ja hlasovky, lebo sa cítim bezpečné, alebo potom to policajti nevedia rozlušit. Vedia, oni si to vedia znova potom Jo, navíc tam je nevýhoda, že to má tu biometrii toho hlasu. Že? Každý, jak mluví, tak má nějaký ty vyšší harmonické harmonický tóny v hlasivka. Ah. A, to čas toho jde pryč tou konverzí do té MP3 formy, ano. ale část ne, takže podle hlasu se dá hodně dobře identifikovat člověk. Čiže už se vyhovorí, že jsi to nebol ty za tou klávesní, co to napísal toto, ale haha, -ha, máme tu tvoj hlas. Asi nevíš, měli jsme krásný případ v slovenském parlamentě, kdy pan poslanec bol na súde za rasistické výroky pan Mizik. Zdravíme. Uh, <laughs> Taky máme takovýho. <laughs> a vyhral to, vyhral soud s obhajobou, že on to nemohl napisat, lebo, a to je seriózna veta, která byla použita, quote unquote, on quote, on nevě na počítači. Ne, vyhral s tým. Seriózně vyhral s tím. S tím. Mm. A pořád je poslancem. Ale... Jo. Myslím, že hej. No. Nevím, teraz teraz nás čakajú voľby, teraz není poslancom skoro nikto. <laughs> po volbách sa môžeme rozprávať, či tu máme stále horšie ako u vás, alebo tá, Ta, horšejšejšejšie. Tam hlavne teda záleží na tom, cez čo komunikujeme, ne na nejakom šifrovaní. Lebo my sme už kvôli nemu zmenili trikrát oné platformu, Inak, že, Messenger, urobi... potom WhatsApp, nie, nie, už ani tu, WhatsApp nero, není, už máme toho signál. Ježí, Ježí, celou epizodu o tom, že se budeme tě vystěžovat na <laughs> <laughs> Prosím, prosím. Teraz čekám, když signál zase nebude dobrý a prejdeme na nevím na čo, Telegram. Ne, na si, telegram. Signál doporučuji, Telegram třeba taky, ale tam je otázka té jurisdikce, že jo, kde jsou ty servery. Proto, Proto mám radši signál. No a teď nevíš, jestli je to dobře nebo špatně. to zle. To záleží No, pokud třeba děláš něco, co je proti zájmům těch Ameriky a těch Five Eyes, těch zemí jako je Austrálie, Anglia a tak, tak třeba je dobře, že seš to. Okay. schovaný na telegramu. Jakože nejvýhodnější najvýhodně, na tom signále je, že on má většinu open source, nevím, či celý. Já myslím, že úplně celý a že minimálně ta část, kde si můžeš ověřit, že tam šifruješ od začátku do konce ty a že ti tam nikdo nestrká svoje klíče, tak to je open source. Takže to je, ja na to mám signál jako tak používám. No my jsme na čemkoliv tebe na, signál. signále. na signále. A hlavně ještě aj jedna výhoda tam je, že můžeš poslat přílohy do 100 MB. Ani A nie 25 jako je to na na hmm. WhatsAppe. Čiže aj to boli Akurát se ma pýta, či nechcem prispieť. Ak chceš tak prispieť. A raz za dva týdny <laughs> chce od mě pin kód pre overenie. Odo mě nikdy nic. Fakt? Nikdy nic. Tak asi nemáš ani nastavený ten pin -kód. Tak víš, jak je to s no Jdeme to Jdeme to vůbec odhalit. <laughs> ja, Chci mít aspoň kousek důstojnosti, bych si chcel zachovat před hostem. No, já bych chtěl se vrátit k té paranoji. Já jsem no. chtěl říct, že ti ten pin tam zadává někdo jiný. No, já naťukám pin, jde to někde a potom to načuká pin za mne. V tom telefone. Tak. No, proto mám rád odleček palce. Proto se mi nepáči no. všechno ostatné. Mám rád odleček palce. Já si nechcem ani pamětať, Ja si nie pamiętam większości moich hasł. Cała moja krypto kariera skończyła na tym, że sam zmenil telefon. A... A... No. <laughs> Do widzenia. Fakt. A, a, a beriem to jako swoją stratę, ale proste sam się sa nauczył, że nie mam swojego życia zakładać na hasłach. čo je zlé na otlačku palca? Je to najdokonalejšia vec, akou sme zatiaľ vymysleli na odomykanie všetkých týchto proste hlúpostí. Ten Face ID je tiež celkom rýchly. A spoliastný... Mňa napríklad Face ID strašne hnevá. Ja som si kúpil nové okuliare a už ma Face ID nepozná. Tak sa znova prečítaj. No však, ale potom ma zase nebude poznať. Má, mám štvoro okuliarov. <laughs> Ďakujem, Marim.sk, skutom Gabu 15, máte 15% zlap. <laughs> a čo extrémné premeny? Ja schudnem, alebo čo ne? Nie, dobre, robím si srandu. Ale akože, tato biometria mi príde oveľa lepšia, ako spoliehať sa na proste veľmi extrémne obmedzený ľudský mozog ktorý proste si pamätáš maximálne 5 hesiel, ako si super frajer. Aj tie vlastne si tak frajer, že pamätáš si to jedno heslo do svého password manažera a všetkých týchto vecí, ale ináč všeobecné. na čo má mať 19 hesiel? které každá jedna stránka mi napíše, že je slabé, musíte tam mít číslicu, obrázok a ešte fotku. Meno díle. matky za slobodná. A matky za slobodná, Áno. Prečo? Ja proste chcem... A odzadu. Chcem všade urobiť flup. Prečo ešte musí mať proste na... Už... To... Na Gmaili heslo? Lebo sa prihlasuješ na devicech, které nemajú například skener palca. Všetky už majú. Nemajú. Mo, mo, pravže už naopak nemajú. Můj iPhone nemá. Lebo si deb, lebo 12? si kupil nový. Už má iba Face ID. Nechaj si starý iPhone z roku 2012, jak já, si spokojný. No Naopak, toto otlaček prostě úplně vymýzol teraz skoro všetkých zariadení, už Face ID. Mně se stalo, že jsem se říznul do palce, když jsem nějak blbnul a pak jsem stejně musel používat heslo. Než se to To je to dobré, digitální detox. Pokiaľ <laughs> se ti nezahojí palec, lebo on se <laughs> zahojí naspäť do toho, ty budeš mít navždy svůj otlaček palce pokiaľ sa nespálíš kyselinou alebo niečo. Po prípade treba si naskenovať viacero palcov. Dva Nebo fotku palce do zásoby nejaká. Abych <laughs> nosil na klíčích. <laughs> je, <laughs> také palec na kolo krku. Kločenka. Jo, přesně. <laughs> Jak se nosí zajačia a a šťastie, <laughs> No ale že to je přesně to. Tuto, cez našu veľmi hlúpu formu, sa dostávame presne k tomu presahu digitálneho a reálneho sveta. A presne to, to tie prípady, že uh, USBčko na iránskom parkovisku pri atomové elektrárni, které potom niekto strčil a vlastně... To už je iný. úplne jiný level paranoje. Víš, že ty si môžeš robiť hesla toto všetko, ale potom niekto príde a ti palec mm -hmm. v reálnom svete. Nebo hlavu, kde si potřebuje Face ID. No, tak to. Len k tým heslám. Nie, super, tenka silikonová maska. Teraz jsme boli, jakože lidé to vedia vyrobiť. Vieš vyrobiť těba. Nie, nefunguje to. Potrebuješ vyrobit kompletnú maketu tváre s hĺbkou. No však si, nie, su, Silikonová maska, super, te, super tenka, nebude fungovat, když ty chceš změnit na Váno, musí být hezčí, Ty črty musí být helka, musí být dobrá. Ahoj. Viděl jsem typku, co normálně z papíra vyrobili prostě celou hlavu a vtedy to fungovalo. To se dok divím, protože většinou ale to musí mít od... teplo. Hej, ještě, ještě, tam musíš dát zdroje nějakého tepla. Oni, protože... oni to v podstatě stále vylepšují, jakože to jsem viděl někdy na začátku toho. Ještě fej... mm. jsem nemal ani ten telefon a rozmýšľal som, že či teda to stojí za to vůbec, hmm. ale hej, on má LiDAR a skenuje vlastne tú hĺbku, takže potrebuješ mať, aspoň nefunguje to fotkou, dokonce potom pridali, musíš sa kukať na ten telefon, nevieš ho otvoriť takže že máš zavreté oči, alebo len sa pozráš niekde inde, odomkne hmm. sa až keď sa na neho pozrieš, čo je tiež dobré. Hmm. Ale, ale najväčšia nevýhoda pre mňa bola v tom, že keď ťa niekto chytí a chce sa do telefonu, tak ti v ruku, přidá ti to, alebo ťa forsne prostě, aby si sa do toho pozrel a otvorí sa. Tím za... No ale tým pádom ťa môže například vláda donútiť policajti, hoci čo, yes. ti celý telefon prebrať. Já ja jsem mal kdysi Android, kde som si jadal svoj, svoj kde Android. svete, kde môžeš povedať, zabudol som heslo, nedostaneme se do telefonu, ano. oni vedia urobiť... Pup, pup. Ano, presne tak. Okay, a Apple se snaží spraviť to, čo asi bude aj populárne, lebo všetko, čo spraví Apple, je bude populárne. Chcú zrušit hesla tým svojím passphrase čo budú mať. Uh -huh. že vlastně ty si nebudeš ani pamätať heslo. Prostě budeš mať tu biometriu a všetky hesla za teba bude vlastně riešiť Apple, čo budú vlastně uložené v cloude. Ono sa to aj snaží. Teraz máš ten Apple Manager, ale prostě bude to privatným a verejným kľúčom robené. A na nebude... ktorom z mojich 12 Apple ID sa to stane Frank? No, vieš, čo je prihlásenie cez Google? Ne. A prihlasenie cez Facebook také fungujú Nie. veci, že môžeš sa easy prihlásiť a on si tam vymyslí heslo. Lenže no. že teraz to bude trošičku komplikovanejšie, nebude to len súbor znakov to bude, ale bude oveľa dlhší a bude to privátny a verejný kľúč. Že už to bude trošičku bezpečnejšie, ale stále to bude vlastně na té tvojej biometrii. Fakt, akože oni plánujú to, že tvoj telefon bude tvoj, tvoja vstupenka do všetkého. Čo sa mi až tak nepáči, radši by som sa vrátil k tomu hacknutému Androidu, <laughs> čo som mal kdysi. No ale to znamená, že Apple má klíče od všech identit. To bude ano. Akože... to, to nikomu nevadí. Tera... Mne to vadí mega. Preto mám 12 Apple ID, <laughs> A telefon z roku 2005. Oni chcú mať všetko v podstatě. Oni ti budou robiť pôžičky, peňaženky, budou spravovať tvoje financie, budou mať tvoje vizuálne prvky, hlasové prvky, v podstatě všetko. Celú tvou identitu budeme schránit Apple. Akože, ak si môžem vybrať akúkoľvek firmu na svete, tak zatiaľ by som si možno vybral ten Apple, ak by to mal spravovať, čo aj spravuje v podstatě, lebo mám iPhone. Nikomu jinému by som... I asi, ne... ano, nikomu inému by som asi až tak nedôveroval, ale to sa môže zmeniť zajtra. Môže to zmeniť pozajtra, že už nebudem dôverovať to až tak tomu Apple. Stačí jeden unik a už im nebude dôverovať veľmi veľa ľudí. No a to je otázka, jak oni to řeší interně, jestli opravdu by stačilo nechat někde nějaký USBčko na parkovišti před centrálou, ja, ja aby si, se tam člověk dostal. Já ja si osobně ja myslím, že tato era už je za nami, či milím se, že ještě stále to funguje. Kámo, pro je to novinka. To, já bych rád to... nemál, kde USBčko strčit. <laughs> <laughs> Klasické <laughs> USB, kdyby to nebylo C, tak já ho nemám kam už dát. <laughs> Mám ho nabít kde v autě? Ano, no, do, do, ano mohli by mi heknout Kiu, to je to, co by se jim podarilo. Kia už je dávno hacknutá. <laughs> to je pravda, Kiu už kupuješ hacknutou. To jsou koreci, to už kupuješ tým, že dobře, budeme posílet údaj, kam chodím, co tam robím, jak dlouho parkujeme. <laughs> je, jestli má nějaký infotainment takový. Jasné, že jo. to je ty Jasne. nové auto. Jasne. Hmm. To je úplně že nafulované v podstatě všetkým. Takže. Jo, ale tohle dělají skoro všechny smartfony taky. To... Dokud je to jenom kvůli marketingu, tak mi to tak nevadí. Mm -hmm. A dokud se dá, pokud toho adresáta zajímá, já nevím jenom, že jsem bílej chlap mezi 30 a 50, od ze střední Evropy. procesujem se celá tolko to a je to v tolko pohodě, tolko to... ale když je bude zajímat, kdo jsem já, co dělám za práci, kde bydlím a třeba já nevím, jaký jsou moje názory, tak to už bych se bál. Mm -hmm. Že OSB <laughs> ještě stále fungují? Když chceš heknout jednotlivce? My, jako jednotlivci, máme kolikrát daleko modernější zařízení, než je třeba někde ve státní správě Ach, nebo v tak bankách. To. Mm -hmm. Takže A většinou se ty hekři chtějí dostat někam, kde jsou buď prachy nebo informace. Což může být i u vás, ale v mém případě by jim to bylo asi dost k ničemu. Takže právě proto využívají pořád tenhle starý trik, protože, co vím, tak třeba jako ve státní správě nejmenovaných republiky se pořád jako dají sehnat takový ty kompy IBM, co mají ještě klasický USB. Jo, a však normální USB port. Tak tak Cože jsou... starý? Však to, má... to je starý. Mám nový herný počítač a má ty USB 4, 8. Kolik jich má? 8. Ako velmi nový. M můj má, taky. Má... Půl roku starý a má je taky. Tak má 7 rokov maximálně. No, tak to má, můj má dvě usb cčka a nabíjení na, na, na baterku, to je všechno, co má. No dobře, ale ta paní na tom úřadě tam pořád má stolní jasné, počítač. To je pravda, no. Kde běží Windows XP, taková ta speciální licence. My jsme teraz upgradeovali desítky. na 486 tuto na úradoch, kde je okolo, čosi. To je jakože. 10 rokov stará technika je nová. Hej, no. Hoci ako sa my tvárime, dej, dej, alebo teda ale. Frank tvári, že, že tá technika, každý deň sa to mení a tak. Nie. Jsou tendre každé 4 roky, keď sa vymení vláda a prostě tak to funguje. Já ja som raz počúval taký podcast, kde rozprávali o tom, že ako v Amerike nefunguje IT štátna sféra moc, že sú tam všetko zastaralé veci, aj keď sú novo vytvorené. A přitom vlastně firma dostala zadání, že ono to musí být stále kompatibilné so vším, čo už kedy bolo vytvorené a bude vytvorené. Takže v podstatě nakupili miliardy starých počítačů, ktoré ešte sú kompatibilné aj aby ich mohli ještě stále opravovat a nahradzovať a v podstatě na starých věciach. Mm -hmm. Len aby ich mohli a mají obrovské sklady tých starých věcí ako nových. Len prostě asi to ani za ďalších 10 rokov sa nikam neposunie, ani za 20 rokov. Já bych se vsadil, že třeba Česká národní banka taky bude mít ještě staré mainframy, protože. A zajímalo by mě, kdo jim to programuje, protože podle mě ty lidi už museli vymřít. Tím se nechci nikoho dotknout jako z odskou programátoru, ale to už je jako fakt dávno. Já ja jsem si to přesně uvědomil, lebo teraz chcel, jsem si požiadať o volebný preukaz, nech, že máme o mesiac volby, mm -hmm. nech můžem volit od hoci kadial. No. to, to, že googlil jsem, že ako, najjednoduchší je nám, že bylo, že choďte na Slovensko tak, na ja štátny, nefunkčný portál za miliardu eur, euro, samozřejmě. Chod na poštu a pojď No. tak... Chcem volit Toto je moje občansky. To, to to. A krásne bolo, že tam sa musíš prihlásiť cez občiansky preukaz. A teraz som zobral tu čítačku a vtedy som si uvedomil, že ja už to USBčko nemám kam dať. že ja by som si musel najít nejaký starý počítač, aby som sa na slovensko.sk. všechno všetko už je no. Je taká doba. Nie, však normálne fyzický chod na poštu, povedz, teta, toto som já, chcem volit. voliť. Nech sa páči. To sa dá? Hm. Pevne verím, že áno. No tak ne, neveríš moc dobre, podľa mňa pošta s týmto nemá nic společného. Nie, pošta, musí byť fyzické miesto, kde normálne fyzicky to Áno, je to obecný, je, je, to mestský úrad mesta no. Vysoké Tatry, takže by som sa do auta a z 360 ja, ty km. Ty doma, musíš z domov si vypítať, aby si nemusel volit doma? No, I no. I see. I see. To je presne stále tak. dobre, za mňa stále dobre. To je presne to, ako, ako Franky ho zastavili počas pandémie a zobrali mu technický preukaz, <laughs> lebo bol mimo svoj okres se prejsť Slovensko po technický preukaz <laughs> počas pandémie. za mňa stále bré. lepší, lepšie ako to cez internet. Akože poznáme sa. Vieme, aký sme oveľa radšej budú cestovať po republiky. Ešte, bolo najlepšie, ale dali a, a, v podstate... v mi dali jednodňové ultimátum, lebo oni to museli poslať do iného okresu a kým to tam prišlo, bolo 14 dní. Ale ja som mal 15 dní na to, aby som to prevzal. <laughs> jo, to je slušný. Yeah. Ale lepšie ako vybaviť to cez internet. <laughs> akože otvorené. Akože hej. A ty robíš v počítačové firme, která sa ako robí antivírusy? Dobre jsem pochopil, ešte si tam? Jo, můžu říkať, no firme. můžeš říkat, meno firmy? Môžeš to hocičo, no. to sa môže. Tuto môžeš může. doslova hocičo, jediný, kto sú vedúci tohto, čo sa nahráva, sme my štyria, čo sme tu. Mm -hmm. Nemáme nikoho. Ano, no, pes k tomu nemá čo povedať. Hej. vůbec. No, ten stejně spí, jo. Chvala bohu. Je No, oni ho diváci nevěděli, ale on je No jo, abych odpověděl teda, tak jo. Ta firma vyrábí antiviry pro různý, jako asi spíš mal, větší a ještě větší firmy, jako korporáty a tak, hmm. nebo infrastrukturu. A co za firma, pokoně, názor, Trend Micro. Ok, to, to jsem v životě nepočul. Já vím a to bude tím, že asi já, já si nejsem úplně jistý, jak moc na Slovensku máme aktivní marketing. V Čechách ho máme hodně aktivní, ale tam ho zřad jako uživatelů vlastně nás taky moc neznají. Spíš tak, lebo jste cílený na velké firmy, tak, je zbytočné to nějak billboardovat, hej, tam skoro cílíš ten marketing přímo na nějakých stakeholderů, alebo těch, co rozhodují v té firmě. Já jsem to jednou už někde řekl veřejně a dostal jsem přes pusu, že, to nemám říkat, tak jako bych nic neřekl s tou to, ale prostě mě když volali, jestli přijdu na pohovor, tak to byla dost podobná zkušenost jako s Frankem, protože mi volal někdo a bylo mu blbě rozumět a já jsem rozuměl jenom sex. yeah <laughs> Byl to, nebyl to Čech. A tak jsem s tím třísknul a zablokoval to. Pak mi zase někdo what sex nebo tak. A pak zase jsem to příběh se opakoval. A pak mi někdo psal na LinkedIn naštěstí jako what sex, protože to jsem ještě měl po profilovku, kde mám jako dlouhý vlasy a oni nevěděli, jak mě oslovit. Tak se mě jaký jakýho jsem po no. Tak jo, ale celkom byl by začet no, těch konverzací. What sex? Oh, čeho, já vím tento týžděn. Zase pojďme do tak to kdo chodí po světě a pýta se lidi, a ty čo si Čo sex? Čo si? Anyway, have your sex Ináč, life. Uh, to, se <laughs> nerobí. <laughs> nerobí, to se vůbec nerobí, je to neslušné. To byl externí rekruter, bych chtěl podotknout a už, už s ním nespolupracujeme. No, ale, ale je, je to dobrý, super. Dobrý, airbreaker, mm -hmm. večer, jsou Pod... dvě hodiny ráno. Cinek, si gdy prosty w zapadakowe, w Bernolakowie a nie wiesz, jak się tam dostał. A chyba mówisz, w okej. What sex? <laughs> a ty mówisz, barman są. Okay, ja ja dobra, przepraszam. Okay. A robisz tam co? Ale je to super, já jsem totiž výzkumník a nemusím generovat zisk. To znamená, že já nemusím chodit za takovými těma klientama, co mi řeknou, hele, teď nás jakli, máš 24 hodin na toto vyšetřit. Mhm. Já někomu můžu pomoct, když mě třeba jako požádají, nebo když k tomu mám co říct, ale moje taková jako zodpovědnost, co mám dělat, je hledání nových virů nebo předvídání nějakých nových hrozeb na internetu. Ale to nemusí být jenom viry, to může být právě i rizika spojený s umělou inteligencí, třeba jak detekovat, že je něco fake, ať už audio nebo video, nebo třeba nějaký jako texty v nějakých vlivových kampaních, tak zamýšlet se trošku nad tím z pohledu forenzní lingvistiky, jestli to je teda od umělé inteligence, nebo jestli to napsal nějaký strejda, nebo jestli to napsalo pět lidí a jakou můžou mít nějakou charakteristiku, které která by spojovala. Takže jako to moje pole je daleko širší, než jenom nějaké robíš čo? Sedíš za počítačom a no, já jsem... internety a hledáš, odkiaľ by mohla prísť nějaká hrozba? Tak ono je to dost, a aj, aj čo se týká, teda podle mě trendů. lebo ono to všechno jsou také trendy, nejsou také vlny. Že sa objaví nějaký nový exploit alebo něco, tak to celé chvíľku prostě bude toto. a, a dá sa vôbec být ako keby okrok krok pred tým? Hej, alebo, nezis, len, nezis, alebo nezis. len to. A, čo? Ale, alebo len vlastne, <laughs> že Máme tu vírus, nakodíme hej, antivírus. Si medzi prvými, ktorí zistia, že existuje nějaká nová sranda panda. A, a, treba na to reagovať. Alebo dokáže sa predvídať, že tuto je možné mať nejakú srandu pandu. Lebo to není jako ako, ako ten testing, že picháš do... Ne, to není, to, to je něco, čemu se prostě říká jako threat modeling, a. to je, že mo mo předvídáš o. právě, co je okay. zajímavý cíl a tam jako čekáš na ně, nebo já, já to tak dělám, že zvažuju, co by jako chtěli hacknout, kde jsou zajímavé informace, nebo kde třeba jsou naopak jako zranitelný systémy nebo lidi a třeba ta firma může být dodavatelem někoho, no. kdo je jako zajímavý jako se to stalo s těma SolarWinds A vy takto poskytujete tým firmám taky to kompletní servis? Že vy jim měl že dáváte antivirusový program, ale aj jim robíte nějakou tu analýzu ochrany, že toto by mohlo být zajímavé pro hackerů, toto to třeba více chránit? Mm, ne, ne, to je, já to dělám jako interně, protože všechno, co najdu, to nějak zpracuju a dávám to jako k nám dovnitř do firmy, aby jsme měli ten antivir funkční. Mm -hmm. A ale... to velmi soukromné know-how. Tak, přesně. Okay. A potom tam až nějakou... Jak se tě to volali, že Dark Side, že to byli taky ty, že tam seděli a programovali ten antivírus. Virus labací. <laughs> jo, to máme, ale tyhle kolegové sedí na Filipínách, takže já je vidím tak jednou, dvakrát ročně. Ale ty to Doufám, přesně... že dojdete volit, hovorím. A co to Češi, co se dělá na Filipínách, alebo? Ne, to jsou Filipínci. To, to Filipínci. Jo. To. My jsme hodně azijská Tak ok, firma. tak chodte volit u seba doma, pardon. No, ale u nich je to taky docela nářez a to, co jsem řešil s nima nějaký právě nástroje, co programu na tu analýzu těch dezinformací a vlivových operací, tak ty potom byly taky docela žíznivý, protože úplně jsem zíral. Nejenom třeba jako vliv Číny u nich, jak se, jak se Jich snaží. To blízko, no. no, ale i ten jejich jako současný aparát je teda pěkně povedený. Ten jako ve jménu boje proti drogám je schopný si sám schválit úplně cokoliv. Jsi na Slovensku jinak, nevíš, že to je jsem to připomenul. Že my tu máme aparát na boj proti drogám. My máme prezidentku, ktorá musí zastupovať normálně a dávať amnestie takto rad radom ľudí, ktorých odsúdia za marihuanu napríklad. Jo, to, je, to se mi nelíbí. Já obecně jako drogy fakt nesnáším, ale zrovna u té marihuany, když si někdo dá a... To je, to je, nie jsem absolutní fanošek, ale jde skoro len prostě o zákony, veš, že Nějako, že problém nie je s tím, že jsou nějakým způsobem lidi kvázi trestaný za tu marihuanu, problém je s tým, ako moc, ako, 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 ako veľa. že za jedného špeka můžeš ísť na 5, až 15, 15, 15 rokov do 15. basy. A to mě štve i u nás, protože přesně tam taky za nějaký relativně minimální množství jsou úplně šílený tresty, kor, třeba za nějaké ještě halucinogeny, ale pak pak jsem řešil třeba s jednou slečnou, kterou už deset let pro nás sleduje nějaký hajzl na internetu a jako fakt voškovým způsobem. To je vlastně nejhorší stalker, co jsem vůbec zažil a policie to víceméně odmítla vyšetřovat s tím, že by dostal maximálně podmínku. Přitom už jako deset letí totálně devastuje život, teď už jedenáct vlastně. A... Jdeš víc k tomu povedet? to je někdo z její blízkosti, kdo o ní měl nějaký informace, takže dokáže uveřejňovat její soukromý videa, různé fotky, kde se třeba vyfotila v plavkách nebo něco takového a posílá to jejím klientům. Ta slečna má nějaký salon, kde šije šaty a jako ve světě modelingu je dost na když vašim klientům někdo píše, že jste děvka a posílá vyfotoshopovaný nahatý fotky, že jo, to, a potom, to prostě kazí reputaci. A hlavně tako, tak skoro, že možno v tom strednom až málo meritku. Víš, že kebyže si Vivian Westwood, tak OK, je takých lidí 10, ale pokud máš stredné až malé meritko, tak ten jeden člověk závaží strašně veľa. V normálnom, reálnom světě jeden vlastně... pomluvač strašně veľa závaží. Strašně, protože ona je vlastně pořád konstantně ve fázi startupu, protože ona často, ne často, ale párkrát kvůli tomu člověku vodila do zahraničí, ale vždycky si ji někde nějak našel. Nedokázali jsme zjistit, kdo to byl, protože. Vypadá to, že někdo z její rodiny jí nemá rád, oni jsou jako nějakým způsobem nábožensky založený a ona ne a to je ten problém. Takže pro ně je prostě taková ta děvka, co utekla na západ a teď se s tím veze. Kdykoliv si najde nějakého přítele, tak jemu chodí ty upravený videa o tom, co ona všechno kde dělala nebo co, co by jako zkoušeli. No, já jako nemusím popisovat klasický stalking, to asi znáte všichni. Velmi málo. Ale ty teda toto nerobíš v rámci firmy, to robíš nějak vo svém volném čase, že tak to pomáháš? Hodně opravdu, tahle slečne jako s těma šatama, tak je taká docela známá a tak má hodně kamarádů, který mrzí, že se jí tohle děje, takže za mnou přišlo jako fakt hodně, jako desítky lidí můžu říct, že za mnou přišlo, jestli bych týhle hoce nepomoh a já jsem tomu věnoval dva měsíce opravdu intenzivní práce, kdy jsem jako vyšetřoval různé stopy, koukal se do databází, číhal jsem různě, jako jak se říká, na Darknetu v různých fórech, jestli se tam někdo neobjeví s nějakou přezdívkou, která by něco napovídala. Jako byl jsem tak jako všude a nikde a dalo mi to fakt hodně práce. No a nestalo se vůbec nic. Naschromáždil jsem nějaký důkazy, který jsem poslal Facebooku, který naznačoval, že se jedná o skupinu lidí, který jako koordinují nějakou nenávistnou aktivitu vůči holkám a vždycky si vyberou jako jednu a tu prostě... Až je, to, je to? No, ale jako pomal, až v podstatě pro ně je triumf, když ta holka spáchá sebevraždu. Oh. No a takže Facebook na mě ukázal tohle, ty řekli, dejte to policii, policii jsem to dal, ty bez Facebooku s tím nic neudělají, protože to byly data, které bylo potřeba, to byly data jako z Facebooku nějaká okay. telemetrie, něco o profilech, který ty lidi používali, co měli společného, Stopoval jsem je přes takový tak, ty... Tak, kde ty se nacházeli, kde měli tagy a všetky také to jsou Přesně tak. A to bylo potřeba řešit hned, protože ten Facebook je obrovský systém a oni si nemůžou dovolit ukládat historii moc dlouho dozadu. No ale než jsme se dostali reálně s českou policií, k tomu, že se něco mohlo stát, tak už to bylo měsíc smazaný. Takže zase nic. Takže tady jsem nepokročil. A ono to tě slouží jako informace, ale ně je to potom pro těch policajtů... Uh, možné zapisat jako důkaz? Věřeš, že ty vieš toho zpravit screenshot alebo, alebo nějaký ten, údaj? Ten screenshot, nestačí jenom screenshot, ale když dodám i nějaký třeba jako IP adresy nebo já jsem se pak snažil i ty Vytypoval jsem si nějaký entity, co to dělají nějaký ty kluky, co uh -huh. používali ty profily a s nima jsem měl nějakou další interakci a nějakým sociálním inženýrstvím jsem se snažil přesvědčit, ať mi pošlou maila nebo ať mi tady kliknou na stránku a tak. Takže jsem o nich zjistil jako spoustu informací mimo ten Facebook a nebo vy když jste na Facebooku a kliknete na něco mimo Facebook, tak je tam nějaký IDčko. A tohleto no, ID je slouží jednak pro Facebook, aby sledoval, jako co děláte, kam jdete, ale dá se použít právě taky pro poměrně jednoznačnou identifikaci, protože Facebook má tak přesnou tu telemetrii. No do... věděl, že si to ty. No, ty ale oni třeba v Americe dokážou pomáhat v případech únosů lidí, že se podívají, kde byl ten člověk naposled na Facebooku. No veď, to, to bychom no. předpokládali, že je celkom normálná věc, jakože je tu. No, tak není. Tady, když jsme se chtěli podívat, tak. kde byl ten člověk naposled na Vy to Facebooku. tak to napadne, a to mám Facebook od včera, Len on hmm. Ale to by byla první věc, co mě napadne. No, to, tohle, tohle byl prostě takový, ono to pořád ještě běží, je takový špinavý případ, ale já jsem se naštvala konkrétně tady těm člo, člověkům, těm lidem prostě pošlu nějaký kus svého kódu, co napíšu a už je to jako trochu začáru, co bych asi měl dělat, ale prostě jsem se rozhodl, že tyhle ty lidi musím dostat. Protože to je fakt hrozný. Něco podobného, ale v Americe bylo tuším nějaký to Kiwi Forum. Říká vám to něco? Je. To je taky nějaká jako hejtovací skupina a tady to byly nějaký takový, jak se jim říká incels, takový ty lidi, a, co... To vím. Tak no, tak ty se měli takový fórum, kde si kde nadávali a šikanovali určitý vybraný holky. Já tuším, že tyhle byly nějak jako transgender nebo něčím vybočovali z takového toho normálu a tyhle jim to dávali sežrat. A vím, že tam byl nějaký případ sebevraždy a na to konto už to smazali, to fórum že FBI prostě zakročila, že to mají dát pryč. Tak tohle je něco, ale v menším. Dokonce moje jako vyšetřování v úvozovkách ukazuje, že tady členem téhle komunity a hodně aktivním je jeden takový problematický zápasník MMA. Já to nechci říkat jednak, protože nemám důkazy, tak no. aby to nebyla pomluva, jednak bych od něj nerad dostal přes držku někde, ale je to jako kluk, který nám v médiích vystupuje tak jako, že zápasník takový, má takový to své ego mačovský, ale zároveň třeba chodí dělat nějaký charitativní akce, nebo má normálně holku se, kterou si hází na Instagram nějaký hezký fotky, no a no. pak má ještě tuhle tu druhou stránku. Dark side. no, no. no. To je ta halus u mě, že vlastně a to je taký, no, ten môj opušťací deterministický pohled na nějaké veci, že prečo kurník, veže, na čo je nám, než na čo, plne chápem na čo a plně s tím souhlasím, ale taká ta márnosť toho, že na čo je nám informácia, ktorú my vieme a vieme, že je pravda, pokiaľ ju policia nemôže použiť ako dôkaz. Protože ty je zákony taky... jsou napsané před desítkami let, jo? kdy ještě jo. nikdo netušil, jak to bude fungovat. Ale no, je to neuznamenáno, to... věř to strašné. Já, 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 z toho jsem často smutný, abych... Obdivujem pravdu, tě, velmi proto, tě obdivujem, lebo toto je prostě... to a máš, je, to, je to, musí to být mizerný pocit. že máš tolko věcí v rukách, kterými by mal někdo pracovat a nikdo za toho ani nechytí. No nebo, no já jsem se dřív jako smál policajtům, že to ani neumějí, ono se to hodně změnilo a už jsou hodně kyberneticky gramotný, ale třeba ten proces na to není nastavený. Ono, já nevím, nějaký soudní příkaz, než dostanou na to, aby se dostali k datům od opera aby se podívali, kdo mi posílal ty anonymní SMSky, to bylo spojené s tím případem no. tý tí holky, tak to trvá ale taky dlouho. A ten člověk už tu simku dávno zahodil, že jo. Odjel někam, to je potřeba mm -hmm. prostě vyřešit do desítek minut a ne jako, že dejte to a my se vám za 14 dní vozvem, jak, jak jsme to posoudili. To je úplně šílený. No, no. U, nás, u nás na Slovensku byl jeden taky případ, a to byla vražda novinára, no. kdy operátor spolupracoval okamžitě hmm. a poslal data o pol, milión, pol ľudí, lebo oni potřebovali vědět, v podstate oni zozbierali data z celého západného Slovenska, takber, kde sa kdo ako kedy pohyboval a nakoniec hmm. aj vďaka tým telefónom ich Áno, áno, identifikovali. Jeden z veľmi dôležitých ukázal. Nepoviem, že úplne ich odsudili, lebo to nie sa... ktorí, hej, ale... Nie, ale identifikovali ja, ja a to ich na základě že... toho vysielania z tých telefónnych vežiček. Hmm. A, to mali tý? čisté telefony, všetko, len presne, presne, z toho potom vychádzali, že to bol prvýkrát použitá simka a takéto veci, že iba jedna správa prešla. To se sa prostě. To svojí. sa neděje. Napríklad ja som, ja tiež mám pár telefónnych čísel, které sú na, ešte ich na, na 2G telefóne, hmm. ale presne to je to, čím sa odhalím, keby som zle chcel spraviť, lebo 2G vysielače používa už málo kdo. Čiže vlastne by som tam svietil mezi tých pár lidí, čo ještě používají starú technológiu, keď by som chcel niečo poslať cez starý telefón. Takže to jo. těžně je úplně. Mm, a ta ano, nová nevím. simka, to je taky velký red flag, takže já právě používám jako simky, který jsou nějakým způsobem pořád v provozu a třeba se i pohybujou. No. Ale stejně jako kdyby tohle člověk. Ty máš telefony, které se momentálně pohybují samostatně. Jinak, jako ty to sedíš. <laughs> to koukáš. Tak to se dělá no, takže to dá známýmu do auta. že? Já vím, ano, ano. No. Ako tu máš povoz telefon tento týždeň, hej? niekto potom tak. Jak nedal někdo AirTag? Mm. náhod, pár dní pred týmto natáčaním. <laughs> Ty když takto nejak mm, pomůžeš pomôžeš niekoho identifikovať, už sa stalo, že aj policia tam niečo poriešila? Jo, to to jsem... ten zlom, že či sa aj reálne bola nejaká právna, alebo m, takto, či bola nejaká legálna poměrně dlouhý příběh zahrnující hezký holky, drogy a zbraně to... v Turecku. <laughs> no, Jestli máte tam všetko, na to čas. Nás A již žáno, potom... chlebičky. <laughs> tak... Jo, já... Toto Turecko už jsem, už, jsem, už jsem počul, jste rozprával někde, jo. ale velmi krásný příběh. Před dávnými a dávnými časy. <laughs> The galaxy far, far away. <laughs> Přesně tak. <laughs> mi napsala jedna známá, že jsem ten lovec hackerů a jestli bych jí nepomohl, že jí někdo ukrát jako instagramový účet. Tak ty jsem pomohl a protože byla modelka, tak se to rozkřiklo mezi ostatníma v, ně, ně, v rámci nějaký komunity holek v České republice a pak mi hned v zápětí mi napsali další dvě kterým už jsem nemohl pomoct tak snadno. Tady u téhle tý holky šlo jenom o to, že jsem se jenom proklikal přes nějakou podporu, na to neměla nervy a tam mi to vyšlo. U těch dalších to nešlo. A tím, co se stalo, prostě najednou z pohledu té holky, najednou byla, ještě před chvílí byla na Instagramu, najednou tam není, začaly mizet fotky, objevila se jí tam nějaká turecká vlajka nebo co a ona nechápala, co se to děje. A pak ztratila přístup úplně, A protože se tím jako víceméně živila, to bylo během covidu a ona měla hodně spoluprací a živilo jí to, že? protože ano. když je pandemie a všichni jsou zavřený doma, tak se jako těžko, těžko něco takhle dělá. No, tak byla jako z toho hodně špatná a bylo mi jí líto a začal jsem se tomu věnovat fakt jako do hloubky a zjistil jsem, že to má společný rysy s dalšíma útokama na Instagramu, kde zase ty holce zmizely profily. A vždycky tam byla turecká propaganda. A takže jsem se rozhodl, že to získám zpátky a zkoušel jsem nějaký jednoduchý sociální inženýrství, nejdřív jako psát těm, těm hackerům, protože oni na sebe vždycky nechali nějaký kontakt, nebo bylo možný napsat na ten profil a vyjednávat s nima. Takže Priamo si, si napsal na ten ukradnutý profil. Přesně mm -hmm. tak. No, ale to nikam nevedlo. No, tak jsem se naštval a už během té komunikace s tím hackerem jsem v podstatě pochopil, že konkrétně tady tohle byl nějaký týpek, který je jako tak začátečník a baví ho jako hackovat a myslí si, že to, že někomu vyhackuje ten Instagram je jako takový to, že je ten velký hacker a takže tohle mi dalo nápovědu. Čo například, pojďme si otvorit, není, není, není vůbec zložité. Není, není. Já nechápem, jako mě ještě někdo nechal. S tým, koľko hodin záznamu, mám, ako hovorím, svoje hesla, no, to, je... že nemám zabezpečené, nic takéto. Já to zkusím potom, jestli chceš. Můžeš to hnit. <laughs> No hned te... <míň Burka> tí ne. Ano, kludné. Ja dobrý na social engineer. Povedz mi let, že požičaš mi telefon. Tým perom pera hekneš. nepotrebuješ já tí, dobrý. ja ti odblokujem. Pero... <míň> Frank má prístup do môjho telefonu všade. Úplne všade má na všetko. Tak ja viem tom... to čo Moja pani manželka má. Všetko reálne. <tílá> tak to není žádná sranda. Veď to, Já si pri tebe z toho uvedomujem, že to není sranda, lebo záleží aj na takýchto zo pár desiatko tisícových účtoch. Já jsem si myslel, že lidi nebudu hekovat nič pod milion. A to je úplně jinak. Právě i přesně na tomto krásném příkladě, že úplně obyčejných je. K... Jde i o důvěryhodnost. Když bych šel po tvém účtu, tak by mě nešlo o to, že máš hodně sledujících, ale spíš o důvěryhodnost začal bych šířit nějaký kryptoskem, respektive Jasně. to těch dělají. No. Ale já se vrátím tam k tomu dlouhému příběhu. Já jsem vytvořil fiktivní skupinu hackerů, který mají v plánu takový, říkal jsem mu, že plánujeme něco většího a že scháníme, scháníme šikovní lidi a že on se mi jako líbí, jak je do toho zapálený. Akorát, že mu nevěřím, že heknou tady tyhle ty holky, že si myslím, že si to vymýšlí a tak. To už jsem mu psal samozřejmě z, jiný identity ne. úplně a nějak jsme si jako porovnávali víceméně nějaký návody, Takový snadněji dostupný na různé hacky, protože jsem zjistil, že on to prostě jenom stahuje a rovnou to pustí. Tomu okay. se říká jako skriptky Že si stěhneš program ce, ce, celou věc, to hacky za teba. Tak, no, jenom okay. tam změníš dvě, tři věci. A oni tak. jsou v podstatě nejnebezpečnější, lebo to může být kludně 15-ročný Alan, který má dostatek znalostí a to, aby vyskúšal, hmm. ale neví například úplně programovat všetko. Ale jsou lidi, který ti program poskytnu a poskytnu ti skript, kterým to můžeš použít, alebo použiješ prostě nějaký tool, který se dá. Že ti this Randy, skript. On ho nemusí vidět naprogramovat, on ho vě, musí vědět len použít. A jsou nebezpeční, protože často střílí úplně na všechno a je jim jedno, co se stane, nebo ani nevědí, že, že můžou, můžou jako nevědomě napáchat obrovské škody. Okay. Takže je dobrý je nepodceňovat. No a tak nějak jsme se tady s tím týpkem bavili a já jsem ho potom přesvědčil, že hele, já ti to fakt nevěřím, ty kecáš, ty nic neumíš. A, ne, nebo tak mi pust do toho profilu, se podívám, že tam seš fakt jako v tom, že, máš hesu a tak a on mi to fakt dal. <laughs> ty ty pak tě ním bojuješ jich vlastnými zbraněmi. Jako... Já se jako... sympatizujem <laughs> s ním teraz. Momentálně jsme se otočili v příbehu. Trošku s ním sympatizujem. Jak? No, to máš. Tak, tak sympatizuj. mi. A... Ale... No, a díky tomu jsem získal jeho přístupy, protože on měl heslo na, na jiný věci do mailu a tak. A zjistil jsem o něm daleko víc. A tam už přišla do hry policie, protože se ukázalo, že on je nějaká jako taková ta včelička, takovej ten nejnižší článek v organizované skupině, kde v podstatě nějakým definovaným procesem krat účty modelkám, prodávali to různě jako lidem, co buď chtěli hned koupit vlivný účet, nebo získávali peníze za to, že tam dávali propagandu a on sám z toho měl, já nevím, jestli třeba měl 5 euro za nějaký 100 tisícový účet, jako v podstatě nic. ale přeprodávalo se to dál a z těchto těch peněz tam už jako vesele financoval jako drogy a zbraně a, a už bylo takže jsem se obrátil na, jako na turecký policajty a to, tohle vedlo k tomu, že tenhle konkrétní člověk šel sedět. A pár jeho kámošů si myslím taky, ale to už mi nemohli říct, protože to bylo vlastně v rámci toho vyšetřování a to oni nemůžou všechno. Ale a jsem rád, to se taky nestává často, jo, ty policajti ti nemůžou říct, co s tím dál dělali. Mm -hmm. Ale jsem rád, že v tomhle konkrétním případě mi řekl prostě, hele, díky, bylo to super, díky tomu jsme prostě objevili tuhle velkou operaci a Pofa. zavřeli jsme ho. A ty jsi normálně jako, že našel nějaký e-mail na tureckou policiu, napísal si jim, že mám toto, alebo LinkedIn? Jsi, jak se Čech kontakty na tureckou policiu? <laughs> LinkedIn mají. <laughs> <laughs> Já jsem to platí na verziu, co Frank? <laughs> Môže, <synávým>. Našel jsem si vyšetřovatele kybernetických zločinů, co byl u turecké policie přes nějaký známý. My jako mm -hmm. v, se musíme znát nebo mít na sebe kontakty všichni v takové té skupině, protože sám jako jednotlivec toho zas moc neuděláš. Je úplně běžný, že já třeba vím něco, pak kolega z jiné firmy ví něco jiného, takže si takhle vyměňujeme informace a pak z toho může vypadnout třeba něco zajímavého právě, co je možný buď dát policii, nebo naopak právě nedat policii, pokud je to ve státě s nějakým no totalitníma režimami. V tom případě je nemožné, aby byla super AI, super vyšetrovatel kybernetického zločinu, že na to bude AI, když jeden z extrémně důležitých faktorů je právě ta lidská kooperace mezi lidmi, mezi těmi etickými hmm. hackermi. A... Ty hmm. informace jsou důležité a do, no. do AI ich můžeš dostat, jakože nějakým tížkou, pokud okay. Můžeš, já na tom třeba pracuju, já mám svůj vlastní, nebo já jsem to nenaprogramoval, ale stáhl jsem si jeden ten jazykový model a teď ho učím na všech svých knížkách o programování. Máš svojho a malého chatbota? No, obecně, jo. <laughs> krmíš Přesně. Delfiníka. Protože je jako na houby, abych já si musel pamatovat, jak se co programuje, jak se co jmenuje a tak, tak jsem chtěl mít, nebo chci mít pořád nějakou... Ty si ho držíš nějakou malou sandboxiku? No malý moc na internet. No, ten server má momentálně skoro terabajtový disk, to není moc malý. Takže, no, ano, ano. <laughs> ale, ale, ale ho von ne, nechodí na internet, na prechadsky. Sám ne. Nechodíš <laughs> ho venčí, hej? <laughs> a keď na si <laughs> a keď si s ním vonku sám, ako velmi si si jistý, že tě neklame? Že ke, se ke, mu nevenuješ až tak, že tě někdy. někde. No to je klidně možný, ale to by si pak zkazil ty vědomosti, kdyby žral hovna, takže to nechci. Ne, ale jako jsi si jistý, že on, on, on že OK, že od toho prvého krátka, si ho zobral venčit na internet, takže on si neurobil svůj malý vlastní sandboxy, kde má tu verzi, kterou ty potřebuješ a bokom si robí co já vím, třeba... To není velmi bezpečné. Ne, to si samozřejmě dělám srandu. To není možný technicky, to, co říkáš. Protože tím, že ho mám na svém počítači, tak on se dostane na internet, jenom když je ten počítač zapnutý a na tohle mám vlastní. Tam to mám jako dedikovanou herní mašinu jenom tady na tohle. A tam mám všechny ty knížky, Kolik Takže ty on máš počítačů? Sedm. No čtyři telefony, to no, víme. Pracovný, čistý, pracovný, špinavý, cukrovný, čistý, cukrovný, špinavý. No. A pak ještě, no, to je jedno. A těch <laughs> notebooků, ještě... já, já nikdy nevím, jestli šest nebo sedm. Tak. Ten jeden je takovej, jakože napůl funguje. Tak, no, a jeden z nich je tady tenhle ten herní, kde mám třeba. Já, já si chci hrát s tím taky, i protože mě vadí takový ty keci okolo umělý inteligence. Je normální, že tomu jako lidi nerozumí, jo, protože Absolut, to je hodně nie. technický. Ale štve mně, když se do toho navážou různí jako populisti a marketáci a tvrdí, co všechno to je nebo co všechno to není, a prostě jako používá se takový velký téma proklamání. No, my vlastně že nevíme, že vlastně, co ještě to je, ne? No není to umělá inteligence, že? No ano, tak začalo. Ještě není kognitivně schopná, vlastně. Ne, není. Sice má něco nějaký jako ty emergent abilities, já nemám, jak to říct česky. To se stalo, když uh, naučili ten chatbot GPT, ten model naučili tolik dat. On, ono se to objevilo už u té trojky. Okay ale u té čtyřky je to nejmarkantnější, že ono to umí nějaký věci, které teoreticky to ještě umět nemělo, nebo je to umí líp, než jak tomu odpovídá to množství dat, že jako se vlastně neví, proč to dokáže, nebo jak to dělá, ale to ještě neznamená, že je to inteligentní. ano, že samo si to evol, ale... Tak, hmm. jako to není evoluce, to je prostě jenom statistika velkých čísel. No hej, ale, ale, ale nečekáme, ne, že zes... to bude takto statické, Alebo na takto to by museli změnit museli to... by změnit celou strukturu toho, ako je to spravené, lebo teraz je to len velký predičný language model, ten celý mm -hmm. chat GPT. On len na základě obrovských dát je tam ta opička, která skúša všetky možnosti. Oni sú to v podstate ako keby dve umelé inteligencie, hej? že jedna uh, Porovnáva nejaké texty na takové databáze a druhá to hodnotí a vlastně nejak, cez nějaké iterácie mm -hmm. Povie, že toto je na píču, toto je na píču, toto je na piču, co si mi napísal a až toto je dobré, tak to může jít zvon. A v podstatě proto je to až tak podobné člověku. Ale stále je to len. Predpokladá, co by člověk povedal v tomto případě. <laughs> Tohle byla nejlepší definice, encoder a dekoder toho, co jsem kdy slyšel. Keď otvoríte encyklopedii, bude tam Frankyho definice. Takhle by měli popisovat transformerovou architekturu. <laughs> tak. <laughs> Takže vždycky musíš mít člověka, který jo. to vie odborně, a potom jednou, že to preloží pre nás obyčajných lidí. A ty pomáháš vlastně, když tě ktokoliv osloví, že má nějaký problém, že mu například ukradli účet, alebo že má jako stalkera, tak ty týmto lidem normálně, že pomůžeš, jen tak nezjištně. Já nemůžu komukoliv, protože na to bohužel nemám čas. Mm -hmm. Ale chci... A snažím se, ale když je někdo blbej a klikne na očividný phishing, tak s tím já jako už moc neudělám. Mm -hmm. Ale když třeba občas se mi stane, za mnou někdo přijde, že třeba jeho business partner ho nějak jako, že si nerozumí, nebo tak, jestli se nepodíváme, jestli nemá chycený počítač, tak si to třeba projedu, najdu tam nějaké jako spyware, co mu tam někdo nainstaloval, tak tohle jako jo. Ale je to, bohužel, je to jako ekonomie, čas versus nějaká výtěžnost a já potřebuju kvůli svoji práci a pro šéfa musím nacházet ty nové hrozby nebo být aspoň trochu v obraze, takže já potřebuju, aby to vždycky bylo spojené s nějakým jako virem nebo nějakým kybernetickým útokem a tak. Když je to nějaké jako, dejme tomu, No nejlepší příklad je ten phishing nebo nějaký skemy v kryptoměnách. To za mnou lidi často chodí, že chtějí pomoct, že někde něco investovali a jestli náhodou bych nedokázal vrátit zpátky bitcoiny do peněženky, tak nedokázal. Mm -hmm. Já tam hledat tak můžu třeba jako vystupovat nějaký pohyby na blockchainu, to může každý, že jo, to je otevřený. A dejme tomu zkusit ještě prohledat nějakým jako Osintovýma metodama, jestli je o tom něco zjistím a pomoct tím předat to policajtům. To, to je nás vlastně, to je další velká věc. To je další velká, že když ti vykradnou účet, Hmm. Tak normální policajt se na to pozerá, že dobře, aspoň stal se zločin. Ale keď za ním přijde, že ukradli mi obrazok psíka, co jsem měl a som ho mal uložený a já ja jsem ho koupil za velké... Také ako peniaze sú to, ale hmm. není úplné peniaze. Tak <laughs> <píle> že... <laughs> <laughs> že, <Čo? laughs> že dovidenia, pane. Vy, ste, vy ste, Nemůžeme vás obslužit na několika úrovních. <laughs> <laughs> je nám to luto, <laughs> ale tak to je. A povedz mi, jak sa mýlim. Akože, ale Já ja se bojím, že ne. <laughs> Ale ale skôr je to tam o tom, že prostě ke ti někdo už raz presunie ty bitcoiny z peněženky, tak neje šance ich vrátit zpět. Nemá no to, to je celá ta ještě další ta celá temná aura autaritu. okolo toho, že vlastně, že ty vole. Nechce to... by že někdo ukradne Bitcoin peněženku, tak som přibližně rovnako ako keď som stratil. <laughs> ok, tak na toto celé zabudnem. Ako, ako je na Takže, vec, pokiaľ, nepoužívaš na nejaké veci a nemáš tam nejaký väčší obnos, tak ťa to asi netankuje, keď si tam mal 100 euro. No nie, to... nie, aj keby, že mám, tak urobím úplne presne to isté to, s ramenami. Ja som, že OK, čo s tým urobím? Žál, je to jediné, čo můžeš spraviť. Ještě moc. Ešte jedna vec je vlastne, že můžeš vystupovat ty peňaženky, kam chodia tie peniaze, lebo však každý bitcoin, každá část bitcoinu je dost dohľadateľná. Mm -hmm. A vlastne môžeš to poslať, lebo raz to vyťahnuť musí nějakým způsobem. Ak, ak to neprejde cez nějaký Tumblr, tak by se to malo dát dohledat. A existují big data nástroje i na ty mixéry, aby to dokázali. A i to už se Jo, no... Jako dá je silný slovo, ale kdybych byl marketingový ředitel těchto firm, tak ti řeknu, že jasně, to děláme běžně. Jako jsou to hodně náročné operace, ne vždycky to jde, ale za určitých okolností dokážeš najít jako ty stopy i po průchodu tím mixérem, takže to pak dosleduješ k tomu bankomatu nebo k té burze a tam už většinou ten člověk potřeboval nějakou občanku nebo něco. Takže... Ano, lebo většinou to skončí no. na burze. No. A je ten člověk nezdatný, tak to skončí takmer okamžitě na burze a vtedy se dá zjistit, lebo tam už musíš mít občanský nebo minimálně nějaké ID. Myslím, že už na všetkých. Nevím, či jsou ještě mm. burzy, které jsou. Možno nějaké jsou. Mm. Jsou, ale v tomhle smyslu svůj nejlíp funguje jako peer-to-peer systém. Že ty peer-to-peer -peer znamená to, že ty to pošleš kamarátovi rovno? Ani nie kamarátovi, lebo to by možno se něco našlo. Ja, nie, vymeníš za Um, ty pošleš stránke peniaze, ona ťa skontaktuje s človekom, který ti pošle bitcoiny a v podstatě je to ako keby samostatné. Že jen vy dva ste si vymenili. Akože na tej stránke je nějaký log. A není to ale nemusí, v tom veľkom Ale nemusíš tam přidávat meno ani nič. To je, ale... V tom blockchainu to je. To musí být čiže zapsaný. Čiže já ja ako hacker, tebe pošlem peniaze, tak ty budeš v podstate ten zodpovedný a budeš musieť ty odovzdať tie informácie. Nebude to na nejakej veľkej, na veľkom korporáte. Za tebou prídu policajti, lebo ty mm -hmm. a okay. tvoje sú tie... A pokiaľ si v štáte, kde za tebou nechodia policajti, tak ok, chápem. Ale hlavně já ja som sa zbavil toho, lebo ty si ma nikdy neviděl a jediné, čo vieš poskytnúť je to, co som ti dal a môže to být Paypal zase niekoho iného. Lebo čo? Plus sme v Rumunsku, čo znamená, <laughs> že pokiaľ nesi tento Andrej Tate, tak ale, no. ale väčšinou tí, tí to ani nemenia. a väčšinou, ak, ak viem, tak si oni za to niečo pořídí, čo oni potrebujú ďalej používať alebo niečo také. A ak už no. ide o velké výmeny, tak tam už jsem se nedostal, že, ako, že keď máš že bitcoinov z nejakého ransomware že se ti podarilo, milion milión bitcoinov je strašne velké množství, milion euro milión v no. tak to poviem, z nejakého ransomware tak to už neviem, ako ty ľudia perú, alebo ako vyberajú, aby boli čistí, to už je mimo mě. To no. musí strašně veľa krát ísť tuto do tej bitcoinové kaviárne. Je naozaj strašne ťažké... To je kafí. <laughs> to je že cheesecake, hey, cheesecake. <laughs> no jo. Celý. <laughs> Ježiš, ako ja, ja napríklad to vnímam, že podle mě je strašne ťažké to schovať za bitcoiny, ale zase veľa hackerov to používa stále, viac jako Monero. Takže nevím, a prečo ich například nechytají rovno, <laughs> lebo... Asi ve pomalý vyšetřování. Alebo si to prostě nechávají někde skladom na peněženke zrazu, že však počkáme ještě 20 rokov a bude to lepší. A je to, že jaký aký zákon se na to vzťahuje. Víš? No je, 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 to, to, sú to tie isté peniaze ako, uh, ako normálne peniaze? alebo sú. sa to ráta ako umelecké dielo, ktoré je napríklad NFT, hmm. že to už krádeš obrazu? Ale, veš je na to, to, ale je to niečo, čo má nejakú viazanú hodnotu. T Tú hodnotu vieš preukázať. Že, okay. vieš, keď ti niekto ukradne ano, ano, pero, no, pero dokázat, dokázať, že stojí 800 eur, tak je to zločin. A keď ti někdo ukradne papíriky internetové, to které mají. Má... Ano, pardon, trestný čin, Zloč. <laughs> <A> keď... <laughs> Stalo se to prvýkrát. Člověk zabil člověka, jak tomu budeme říkat? zločin. <laughs> Vieš preukázať, že by si to na trhu predal za tolko a za tolko to, takže to, to, to je ta viazaná hodnota, hej? že je tu někdo, kto by bol ochotný to dať toľko, to a tolko to penězí. Čiže či, či, ty policajti by mali být legislativně chráněni, aby do toho išli a mali to mm -hmm. robiť. Akože tak, tak som chcel. No, ono je, oni třeba dokážou, ty policajti ti věří, že to tu cenu mělo, ale je potřeba, aby to byl důkaz k soudu, tak to musí být právě ně, ně, s něčím srovnatelný, což ty kryptoměny sami o sobě srovnatelný jako nejsou v podstatě. Tam pokud to nejde přes tu směnárnu, tak ten soud se tomu nerozumí. Nakousli jsme NFT, k tomu řeknu takovou věc. Já všechno, co jako dělám, všechny datové analýzy, když mi to přijde zajímavý, tak si to na památku zvizualizuju do podoby grafu a hodím si to na OpenSea, kde mám jako velkou NFT knihovnu, kde mám pár desítek jako v obrázku z různých analýz, jako mm -hmm. takový můj deník. No a když jsem začínal, tak jsem byl takový jako nadšený, že jo, prodám to, budu v balíku. No tak neprodal jsem ani bačouchu. V podstatě jediný NFT, co jsem prodal, bylo z jednoho případu, kdy jsem analyzov analyzoval, jsem bezpečnost jednoho fóra, kde se hodnotí kvalita práce prostitutek a jsou tam hodnocený svýma klientama. A ti klienti, aby tam mohli napsat tě, tu recenzi? Je taky fórum. To... Kurva, jelb, bodka, <laughs> internet, zavinač, <laughs> www. Je to verejne prístupné? Normálne sa vím do toho fora dostať? Jako to, ne, alebo musíš sa musí zaregistrovať. Alebo... Musíš to štyri kurva odporúčiť. <laughs> <laughs> Raz, <laughs> dva. Musíš ma, ty, ty musíš mať dobré hodnotenie. Jaj, 5 viezdičiek. 4,7 minimálne. 4,2. Poďme <laughs> realisticky. <laughs> No dobrý, že je fórum, normálně přijdem, zaregistrujem se a tam si můžem. Tam můžeš hodnotit. A jsou tam len klienti, skuteční. alebo jsou tam i ty kur... Oni se hodnotí, vědí bránit. oni se můžou bránit, takže občas se tam strhne taková, nebo strhla, ono už to není taková diskuze. O tom, jestli to hodnocení bylo oprávněné nebo ne. No a já jsem nějak se mi stalo, že jsem získal data o těch lidech, Našel si, na zemi. No tak, tak se, na, se našel jsem na zemi e-maily těch hodnotitelů a on si, byla tam část lidí, co si dala práci s tím, aby ten mail byl anonymní, ale většinou to bylo něco jako pepa.novák.z mm -hmm. nebo třeba pepa zavináč a teď doména poslanecké sněmovny České republiky. Aha, OK. <laughs> Takže člověk ví, kdo tam byl podle e-mailu, s kým co dělal, protože to hodnotil a ještě čas, že jo? Což je jako skvělý kompromitující materiál. Já jsem tohle nějakým způsobem zašifroval. To ještě, já bych si dal pozor, aby jsem si udělal nějaký free-mail, ale myslím něco prostě retardované. Aby jsem no. nepísal z za vináč. Proste, A on, e -mail. on si možno povedal, že to je firemný mail, to znesie. <laughs> to je to... pravda, však, no. na firemný posíláš spamy, na sukremný, To Co jsem to posílal z incognito modu? <laughs> <laughs> no určitě. <laughs> <laughs> tak to bylo jediný NFT, co jsem kde prodal. Ale, ale to, to je slušné. Čo, to je čo slušný bolo, find. Čo bylo na tom nft vizualizované? Jaké vzťahy v podstatě z těch e-mailových adres? jak bych to řekl, tak jako dejme Pol, to tomu... Kolko z poslanecné sněmovny? Návštěvnost, sentiment a jaká slečna byla, dejme tomu, frekventovanější. A to. Ty, která byla nejlepší hodnotění. No v podstatě jsem vizualizoval vztah ta slečna, klient a mezi tím jsem do té spojnice zakomponoval nějak jako sentiment. A ještě se chcem spýtať k tým túlom, lebo videl som ty obrázky a celkom. Mňa to vždycky fascinovalo. Napríklad milujem obrázky. Uh, čo se týká bitcoinovej štruktúry. Mm. Že keď mm. pozerám peňaženky a velké burzy, na čo se napájajú, aké mají peňaženky oni. Sa jo, mi, to, páči to, to... taky to mám rád. A, alebo nějaký, uh, viděl som minule takúto analýzu celého internetu v roku 2000, alebo nějaký taký starší rok, prostě, že mm. aké web stránky, na akých serveroch, v akých krajinách. A... To jsem se neměl No vtedy byl velký boom, takže... V... Začaly zbierať sbírat data v tom 2000. roku, také, také větší, a viděl jsem, velmi pekné to vyzerá. Akej a tuli používáš na takéto big data vizualizácie? Já si většinou napíšu nějaký kód v Pythonu. Vlastné teda. No, a jako na to jsou knihovny, to není, že bych vymyslel všechno sám, ale prostě používám open source, teda kód v Pythonu, a pak to většinou vizualizuju přes gafi to je jako nějaká aplikace v Javě, která umožňuje editovat obrázky grafů a různě měnit tvary a zvýrazňovat různý morfologické jevy a tak. Mně tohle to hrozně pomáhá právě v práci, když hledám nějaký anomálie v datech, protože to je právě to lovení těch hackerů, to je, že většinou někde něco nesedí, nebo to sedí až moc. A to je to, co právě je občas složitý vidět a mě v tom pomáhá tady tahle ta vizualizace, takže proto jsem to začal kreslit a kolega mi jednou říkal, že ty obrázky se mu líbí, že to by si klidně dal do obýváku na stěnu, tak jsem si udělal jako galerii, no takhle to začalo. A ako řešíš uh, ty práva například na NFT, lebo to je jedna z věcí, které mě vlastně hněvaly na NFT. že... Môžem si to koupit jako človek člověk za peniaze, že Frank? to, nikdy, ano, že to hmm. nikdy není v podstatě naozaj tvoje, lebo většina autorů si aj tak ty práva necháva. Je málo autorů NFT, které ty práva naozaj poskytují tomu vlastníkovi. Což jsem třeba já a já jsem ani netušil, to pak nechápu, proč si to ten člověk koupí, když k tomu nemá ty práva. Lebo na, naozaj, že a, a, ak se budeme rozprávať o konkrétních, tak ty opice a panky, čo jsou ty najznámenější, mm -hmm. tak oni naozaj... Je boreť a Ano, tak oni dali naozaj IP rights tomu, kdo to vlastní, čiže ty, když si kúpiš tu opicu, tak ty máš právo urobiť merč, urobiť kaviarenice s tou opicou a všechno je to, to tvoje. Ostatní Však si si ho kúpil, to je normální. Ano, ale žiaľ ostatní to tak nerobia, i když se o tom hovorí, že si ja, keď si koupím obraz Kolára, tak mám právo si ho zavěsit na stenu u sebe v galerii. Ešte, ešte bolo, je můj, bylo myslím, bolo, myslím, a že česká nějaká galeria, teď jsem mm -hmm. povedal blbovské, jsem povedal, která vůbec netuším. Ale mala taký projekt, že vyrobili nejak, mali nějaké obrazy a vyrobili k ním NFT. A v podstatě ty si měl nějaký určitý čas po koupe na rozhodnutie. Či chceš nakonec ten fyzický obraz, alebo chceš elektronický a oni zničia ten fyzický. – Ne, chcem obi dva. Koupil jsem jsou Moje. Go fuck Mo, si vybrat. – Ne, ne. z, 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 z hlediska sociálního Na bude... tím hezky zvýraznili právě ten paradox, co vlastně člověk vlastní. K tomu chci říct, já jsem zbíral dřív jako starožitný samurajský meče. A já mám rád chladný zbraně a historie a tak. A u toho meče jo, já, já jeden mám ještě, nemám ho teda doma, protože on je to docela vzácný, ale to je, to je čepel, která vypadá jak nová, ale ten v mém případě je to 350 let starý meč. Krásná věc, to máš úplně respekt, jako to, když to držíš v ruce, tak fakt jako s úctou. A jako on mi oficiálně patří, protože jsem za něj zaplatil, ale tak jako morálně nějak cítím, že je to součást japonských dějin a že třeba prostě jako nepůjdu a nepíchnu to někam krajčatům, protože to je prostě umělecký dílo v podstatě. Nebo dejme Dobre. tomu, když koupím Monuízu, a... tak taky si na ní nenakreslím kosoštorec, vlast, protože... Ale vlastníš ho, vlastníš ho na level, že zavolá ti japonské velvyslanectvo a že pověře máte kusok našeho dědictva a chceme ho naspět hned, odovzdáš ten meč? Když za, mi to za mesec, zaplatí. Za popad, ho no. <laughs> Nie, ne. to nepředává to Ne, zavolají ti, Normálne ti zavolaju, prostě chceme to naspět, zjistili jsme, že to máte, chceme to naspět, je to naše. Říkám, když mi uhradí jako náklady, tak, tak jo. Čiže stále je to transakce. Jo, to jo, ale jako v podstatě koupil Chápu. jsem si čas, který s tím mečem můžu strávit. Met, Metafizicky samozřejmě jo. jasné, ale čisto jakože na základě nějakého kontraktu vlastníš ho, kebyže ho zlomíš. No tak jsem debla nezasloužil. Samozřejmě. Samozřejmě, no. samozřejmě, ale na základě kontraktů nikto nemůže nič. Na základě všeobecného toho lidského nadhladu a času, hej, urobil si prostě chybu prehistorickou záležitost. Mm -hmm. Ale reálně Tež. No. Jo, akorát u těch NFTček se ten aspekt jako nějakého kulturního dědictví vnímá trochu hůř, že jo? Lebo to šajt. Ne, pardon. Ne, nemyslel, par... nemyslel jsem to tak. Je určitě veľa viable týchto všetkých, ale pro mě všeobecně je to hype jako barbera nebo burger. Je to prostě... Víš ono, ono to bylo strašně cool, že oni vlastně... Já všet... jsem ja si myslel, že to je nová umelecká forma a není toto. Sklamalo ma to, je to šaj. Lebo se robilo strašně veľa odrbov, že hneď s tými NFTčkami. Já ja, jsem ja to nebral až ne, tak ne, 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 jako... ta forma je zbytočná. Ta je... forma je zbytočná, lebo reálně Erik Schiele by vydal NFTčko nebo něco podobné, tak je to Erik Schiele, kterého já ja poznám, můžu mu napísať, koupím, zaplatím to normálně, já ja na to nepotrebujem. Celé to toto hujuju, bojuju. Hoci k v uměleckém světě, kterého já ja obdivujem, já ja jsem schopný mu personálně napísať, že od něho chcem jeho umenie. Může sídlit v New Yorku, môže být v Honolulu, môže být vedle mě v štúdiu. Je mi to jedno. Vím to personálně urobiť, lebo je svět maličký. Tohle ale nebyla ta poenta a Původně ta poenta byla nějak definovat vlastnictví digitálního umění. Třeba když já si koupím písničku, tak jako já si ji stáhnu, ale právě tou formou té transakce, jako že si koupím to NFT, tak jsem jako autorovi zaplatil za tu písničku. Já, A on se teď smí rozhodnout, jestli ji prodal jenom mě, nebo jestli ji prodal i mě. Hej, ale je něco jiného. Ale, ale... Nie je to už prostě dávno že spravené. Já mám digitálních artist, Adam Pižurný, velmi tě pozdravím, který jsou že brutální, že nejlepší ty z nejlepších v Evropě, ale věř je mu napísat, že čau, budem robit knihu, věř mi spravit obalku, no... Zaplatíš to Penězma a je Normálně to to nepotřebujeme vůbec celé toto. Point v tomhle je ještě, že to, ten NFT že chápam, to vlastnictví že je, to je v blockchainu. To je to. Ne, ne, že, že tam je vlastnictví tvoje zapsané v blockchainu, což pro někoho taky může mít hodnotu, že neříká jenom je to moje, ale vlastní. Vlastně to, to, to kedy jsi Snoop Tak. Já, já, já chápem tyto aspekty. Mm -hmm. Na druhou stranu, jako keby. Mám len halu z toho, že ja som strašne verol v to, že to bude nejaký super, nejaký nový systém, presne toto, ale actually sa mi len potvrdilo to, že vlastne stále najrozumnejšia varianta je vždy kontaktovať toho umel... No. Ale ty nevieš kontaktovať umelca. Jasne, vždy, nie vždy. kontaktuj že, kontaktu že chceš, aby ti urobil pesničku. Teraz, do minuty, ukáž mi to. Jasné, že víš. Čo ti 250 tisíc, ale hej, Pokiaľ máš ty prachy, tak... si veš kúpiť od neho byt do 20 sekund, Ti pošle jeden z jeho lidí byt. Není, absolutně žádný žiadny problém. Chceš Snoop Dogga na featuring? Pošli teraz toľko a toľko x peniazy, tak ti do hodín dojde od neho prednahrata sloha, kterou si ty dosade chceš. Mm. To je normálny biznis, který je. To je akože to... Tak to to je. Nehovorím, že on odpíše na sms Ale má na to ľudí a producentov, ktorí to robia. To je normálny viable vec. To je umění. A pak no, se může stát, že NFTčka, to se mi hrozně líbí, to mají Lobkovicové, oni mají rozsáhlý umělecký sbírky a úžasnou sbírku zbraní. A teď, aby se už navždycky uchovala ta struktura, že mají tyhle a tyhle meče a vypadají takhle, tak oni se rozhodnou, že všechno převedou do NFTček. Hmm. Smyslem není to pak jako prodávat, ale udělat katalog který má strukturu, kterou nikdo nemůže nikdo přijít no. a polovinu ukrást a tvrdit, že to tam nikdy nebylo. A v tom si myslím, že je jako obrovské. a význam jo, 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 jo. Ty si vravil někde v podcastu, že v tomto vidíš možná budoucnost, pro nějaký kataster, alebo... Katastr nemovitostí by byla taky skvělá volba, nebo třeba lístky na koncerty si myslím, že to by bylo úplně krásný NFTčko. Protože tam je přesně potřeba definovat, že to existuje, že je to unikátní a že je to moje Mm -hmm. Ale ne, nemusím si hrát na to, že, že to má nějakou mega hodnotu víc, než jako co má mít něco sběratelského. A opírá se o celkom autentickou záležitost posledních 20-30 rokov, kdy reálné lístky z reálného festivalu si lidé reálně odkladali a zaskladávali. Zaskl, ano, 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 ano. I u Alebo... každou jednu pohodu, na které byla, tak má stále ještě tu věc. Je pekné, si že nenosí na ruke. Čiže sa aj reálne opieraš o nejakú ľudskú skúsenosť, ktorá už trvá a víš mm -hmm. na tom založiť princip. No a pra, na, vieš, ako, si dobra, že tie festivaly majú aj tak každý rok nejaký svoj vlastný vizuál, ktorý komunikujú, to sa týka plagátov a týchto vecí. Tak, tak teraz, jsem pak... som moderoval, ne, som moderoval Nech. na Zahory, Maringota, ty vole, prišli za mnou chalani. Už jsem mal prvý vstup za sebou, kedy chalani, že no a vieš, že desiatý ročník? A ja, že že kde to no, máte... Kde to, kde to máte napísané? No. A že si si nevšimol, že plagát je tak prehadzaný, že to vyzerá jako 10. Ne. A je ja normálne, že... <laughs> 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 Možno... No, že to je... Shit, Možná... ale že vy ste to... Možná... Je veľké umenie, <laughs> to by človek pochopil. Možno tam napísať normálně, že 1.0 bodka ročník. <laughs> no, ale vieš, že <laughs> aj to napríklad je tiež vlastné, pokud uh, pokiaľ máš nějakou... Uh, nejakú, nejakú, v reálnom svete ľudskú naozaj istnú záležitosť zlomeno zážitok s tou vecou, tak má pre teba nostalgickú hodnotu na toľko, no. aby si si robil to NFT v reálnom svete reálne. A pokiaľ ten token v reálnom svete funguje, to NFT má podľa mňa viable šancu na prežitie. No, lebo, ono, ono je, to... lebo stále sa má ako keby přiživit na ktorej emócii, kterou už máš vybudovanú. V, v, v mozgu a v paměti. No, není to jenom proste... prázdný koncept. Tak, prostě není to len věc, která, že... No a já jsem strašně doufal, že nevtečka FTčka že prázdný koncept, ktorý vlastně já zistím, že wow, toto jsem nikdy nepredpokládal, toto je super záležitost. Ale nějak velmi proste to... Ne, no, ty, jsi na to pozrál moc z toho hľadiska artu. Ako, ono sa to také prezentovalo už poslednú dobu. Že ja som prostě veľmi dúfal, že to je, umenie prostě je nové umenie. A, že ale... ja si a, si kupím obrázok, ktorý robí, dajme tomu, 5 krokov z animácie a potom, keď ten chlap na tom bude ďalej robiť a tak, bude mať možnosť kúpiť si ďalší kus animácie. A o 5 rokov jeho roboty vyjde prostě set, ktorý bude celá ta animácia a ja si budem môcť dokúpiť niečo, co je fakt proste, že umenie, ktoré sa vyvíja v čase v priestore, tak ako ide umelec svoju životnú dráhu a this shit? nothing happened. ono jsou krásné koncepty, ale ta pointa tých nft je to preukázanie vlastníctva a dá sa to naozaj využiť kdekoliv, kde potrebuješ preukázať vlastníctvo a jeho históriu. Čiže napríklad aj v tom katastri, alebo kde, se sa pozemok na niekoho jiného, alebo niečo. Alebo vstupenky, alebo například vstupenky do klubov, alebo také to něčo. Nie do klubov, ako diskotekových, ale do klubu lidí. Do džentlmenskou. Jo, no, abyste se tam pak neregistrovali mailama, dál to znáte. Aby vás potom na forách negooglili. Ještě je jeden dobrý use case pro NFTčka, a sice mně se stává někdy často, někdy méně, že když něco zkoumám, tak já o tom třeba mám psát jako firemní blogy, nebo nejenom firemní, ale je dobrý, když o tom publikuju kvůli nějakýmu obecnému povědomí. A já jsem před třemi lety psal o nějaký hackerský skupině a taky jsem si udělal vizualizaci a hodil si to na to NFT. A teď se mi to hodí, protože kolegové nedávno měli dobrý zásek s Interpolem, že ty hackery, to jsou kolegové z těch Filipín, a oni ty hackery jako s nimi dopadli, zatkli a tu skupinu zničili. A já můžu říct teď, hej, já už jsem o tom psal před třemi roky a tady je důkaz. A na, kdybych to hodil na normální web, tak prostě tam mi řeknou, že datum si může upravit každý, že jo? Ale já tím, že to mám v tom blockchainu, že je to Neftíčko, tak mám prostě nezvratný důkaz, no. že, že jsem o tom věděl. Okay. A to je důvod, proč si právě dělám jako ten deník, protože často no, ale hodně to výzkumníků... Ač by to stránku na počítači, odfotit to na telefon a metadata data si jsi to fotil. Ty jdou taky upravit. Ale do Boha. <laughs> <laughs> Takže jediné, co je neupravitelné, je blockchain. To je jeho pointa v podstatě. To, to je právě jediná a... pointa, že jo. Ty metadata ve fotkách to upravit a lidi, právě to... proto to nemůže jo. být přímý důkaz. To okay. jsme se bavili předtím, že jako jenom screenshot něčeho nestačí, protože to se dá jako. Ne, já vtedy jsem myslel screenshot jako těm informacím času v něm jo no Teraz jsem no. doslova myslel my, oh, ne ne vůbec tako no. se potom brání kytšek já ja vlastně nemám ako získat nějaký dvoukaz keď ma někdo šikanuje alebo nepřímý jo nepřímý důkaz je ten screenshot a dejme tomu No, co dál? No, to záleží, jak to dělat. Třeba jsou, jsou nějaký logy historie, kolikrát tě prozvánil z jakého čísla a tak, tak jako mm -hmm. tohle si taky screenshotovat. A to už stačí, protože ty, když s tím přijdeš na ty policajty a začneš na ně jako. Emočně vyčerpaným způsobem valit všechno, co se ti stalo, uh -huh. tak oni nemají šanci to pochytit. Oni potřebují nějaký vizuál, nějak, nějakou timeline, co se stalo, kdy se to stalo, co to bylo za číslo. A v tom ty screenshoty pomáhají, a to je dobrý. Uh -huh. Ale nejenom na základě toho nikoho neodsoudí. Oni ty screenshoty vezmou, udělá se z toho nějaký jako protokol a nějak procesně se to ošetří tak, aby soud dal souhlas třeba k tím, že půjdou za operátorem, protože tady na tom screenshotu je konkrétní číslo. Což je třeba zase něco, co já udělat nesmím, nebo nemůžu ani technicky. Za mnou občas chodí Ako lidi s divnýma věcmi. nemůžeš tak. za no. Nemůžu, já, jsem, já nejsem ve složkách, nejsem ve služebním poměru, takže já můžu dělat jenom věci, co můžou jako bezpečnostní výzkumníci, jako jsem já. Nebo jak říkají, lovec hekru, no. A máš větší moci jako já? Komik? Já si myslím, že ne. Akorát Všetři spíš si... jako na kredit? Ano, okay. A, a kredibilitu. Toto. Jo, tak jako důvěru v komunitě, že mi třeba řeknou něco, co by tobě neřekli, to tak. asi mám, ale taky jde o to, že ale mám teď nějaký trénink. Ale to podpultová záležitost. Nepovědět to otevřeně. No, to jsou uzavřený komunity, takže to celý je podpultem. Okay. Okay. Ale co jsem chtěl říct, že, že, mezi námi je rozdíl, že já mám možná oproti tobě navíc nějaké zkušenosti s tou jako forenzní analýzou nebo s nějakým tím open source intelligence, takže vím asi rychleji, kde, kde hledat, kde by se daly najít podobné data nebo třeba vyhledávání v nějakých systémech nebo si něco seberu sám. Tom, tomu říkám, ne tak úplně open source intelligence. A tak, to tak, víš, že, že či, či já, jako obyčejný Jožko Golonka, mám nějakou šancu prostě jít do Orange a povedať, že dobrý den, toto číslo mi vypisuje a prostě mi volá, víme zjistit, kto to je? A Musíš... Orange, Orange mi doslova pově, že pan Lužná, ale mi nás to mrzí, ale ňup. Mm, tak to, ale telefonní číslo věš zjistit, lebo teda meno vlastníka telefonního čísla vieš zistiť, lebo sami zdá, že dokonca na to existuje platená služba. Že... Niečo ako telefónny zoznam? Áno, že za... ale, ale, kedy ale si, si zoznam... kupovali Clear, ano. Ježiš, ty doby? Ale, ale, ale -skôr je to taky, že telefony zoznam, so ale teraz ty telefony zoznamy so nie sú až tak verejné, ale někdy to je stále zapísané a některé velké firmy k tomu mají prístup. A za 3 eurá vieš zjistit z telefonného čísla meno toho člověka. No dobre, tak ale... ale za peniaze si môžem koupit Pegasus a, <laughs> a <kone laughs> za veľa věž, to je... Véš. A nebo tam můžeš zavolat tomu člověku, představit se mu jako pojišťovna a říct, že potřebuješ nutně potvrdit jeho <laughs> identitu, <laughs> protože jinak mu jako zrušíte pojistku a nebudete schopný dál udržovat Ale vztahy s jeho bankou. Ale musíš typnout správnou pojišťovnu, v je pojišťovný. Ne, se toto. Teď si na lodi nevě. Věš, že jsi pojištěný? Oni jo, Frank, věš, že jsi Tak teď pojistěny? vím, že ti mám volat jako unijní. <laughs> ano, Ty víš? Já nevím. Moje paní ví to je častý trik, když třeba někdo ukradne vaše telefonní číslo někde a chce si ověřit, že jste to vy a něco o vás zjistit, tak no. právě předstírat, že je to banka nebo tak a chce divné věci. Já už mám historii jako několika hlášení do bank, že tohle to dělají, aby uvarovali svoje klienty, protože mě třeba jako tvrdili a měli zjištěný dobrý informace o mě, fakt mi dokázali říct jako je, věděli, jak se jmenuju, Věděli, kde jsem pojištěný, a tak to jsou nějaký uniklý marketingové databáze. Jasně. Což, když se k tomu dostane nějaký scammer, který pak bude chtít, abych si nainstaloval nějaký TeamViewer na počítač, aby mohl přistupovat na dálku a že mi pak pomůže s investicemi do, do bitcoinu, tak to už je jako blbý. Já mám v tomto celkom jednoduchou dobrou obranu, že vždy, když mi volají z banky a pokud je vedle mě Juka, tak zložím. Prostě mm -hmm. velmi jednoducho. Dobrý den, že Tatry, chceli bychom se sa že nechceli by ste, máte predschválené. <háhá> <háhá> mm -hmm. Nie, prepáčte, nemôžem. A potom, když som na Júka, tak to dám nahlas. A Júka chodí okolo, a zložím. Zlož, toto tato nechceš, to nepotrebuješ. to Toto ne... To by nás zaujímalo, ale ináč reálne. Really. Hm. Mě teraz volali z autu že či nechcem zmeniť operátora. <háh> tak vždycky vysvetľujem. Měnou... Ale ty si drsný. Tebe keď zavolajú ty prvá vec, čo? Tak nablačíš, že skadiaľ majú číslo, ja tak videl. si zlý. Ale tak v autu som bol dlho klientom, takže že, že ro, ro, No rozumiem. dobré, ale nevolá ti Outu, volá ti chudák človek, ktorý niekde robí v call centre, je študent prostě medicíny, zarába si na to, aby sa dostal cez školu a prvá vec, čo ráno má je telefonát, ktorý musí zavolať tebe a ty, že Skaděl máš moje číslo, nájdem to zabijem To není dobré. Yes. Já, já, taky jsem buď já nebo říkám, a co máte na sobě. Ano, ano, ale to chalám. Nějak ne jako do rozpaku, že <laughs> Já ja mám fintu, že soferujem, to je výborné, tu používám, ale na prieskumy. A tak, Ne, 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 na prieskumy, na prieskumy, to je vždy super. Dobrý den, chceme se spět. Že... máte já... čas, je, že ja právě, že mám pí, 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 pí. rád, ale už jsem si zjistil, zjistil také, že keď se ma opýtají, že mám na vás čtyři jednoduché otázky, tak já už zapýtám. A po těch čtyřech otázkách se mi budete snažit něco predať. <laughs> Že ano, tak dovídeň. <laughs> <Nie, toto. laughs> to prostě, toto... športujete? A říkám, ne. Vůbec, říkám, ne, vůbec, nešportujem. Mám 120 kg, jsem tlustý, nešportujem. Aha, a ani... Ani prechádzky hovorím, nie, nič vôbec. A potom, aha, takže predávať výživové doplnky vám asi nebude mať smysl, Hovorím, vôbec nie. Právě že poč... naopak, vyžijú ma. Vyžijú ma. Hej, bez stážnost, nemusel hýbať. A, ak si, ak si niečo nepochopila, tak to, že sa rád vyživujeme. No, predaj mi to. No jo. No a za sa mi snažili, že teda majú že výhodné firemné paušály, tak som jim věděl, že mne nevadí, koľko vás platím, ale vy nemáte pokrytie. Ale ne, teraz budeme stavať. hovorím, 12 rokov mi hovoríte, že budete stávat novou sieť a že bude dobré pokrytě. A my se teď ještě i zlučujeme, hovorím, hej, s tým mobilem, který má rovnako šitné pokrytě, jako vy. To by se mi měl... lubilo. Děkuji velmi pěkně. Já ja bych som chtěl mít operátora, na kterého se môžem vyhovorit, že prostě se mi nedá odovolat, čak víš, jaké má auto šitné pokrytě. Hm? Ale já prostě jsem mohl vrít na telefon. <laughs> <laughs> to by mi celkom vyhovovalo, musím povedať. A nevím. Celé toto je, že to je to velká jako keby, mít z toho velkou depresiu paranoju zo všech těchto věcí. Lebo povedzme si, otvorené, tyto technologie sú prostě, a navždy budou už esenciálna sú, súčasť našich životov. Na druhou stranu, ako že stále nie sme v tej takej dobrej ako keby geograficko časovej polohe, že si môžeme povedať, že strád na to prostě už sme za týmto bodom, že si môžem že však to není až také dôležité a nemusím to riešiť vo svojom živote a keď náhodou niekto chce môj e-mail, tak nech si ho vezme. Čo nám nezáleží jako na malom bielom mužovi vo východnej Európe? No on, ono, je to, ono je to dosť dôležité mať svoj Gmail, na který ti chodia bankové výpisy a takéto veci. Ale oni chodia aj pošto. Ale, ale proste si prihlásený na niektoré stránky přes Gmail, tak keď ho stratíš, prídeš o prístup a veci. Pýtam se za lidi 50 až plus, co já... tak Hodně často tady. mi píšou i lidi, kterým někdo ukrad, třeba jenom jeden mail a pak najednou vidíš, jak se na to nabaluje, že jim se i no. sociální sítě, teď jako najednou zkusili banku a tak a teď vlastně jako vidíš, co všechno člověk už má jenom digitálně a že bez toho jo. gmailu a mobilu seš ale úplně v hajzu. Mm -hmm. A ty jsi ještě někdy rozprával, že, že velmi častý omyl je, že keď máš zaredně o Deplu, že netreba antivírusový program, že, jo, sa, že ne, na Apple se neútočí, lebo se to, to neoplatí. To je velká blbost, protože to je přesně naopak, no, když bych byl hacker zlej a psal škodlivý kódy, tak je pro mě nejvíc prestižní cílit právě na iPhony a na Macy, na Apple obecně, protože to většinou mají jako zajímavý, bohatý lidi, který, nebo celebrity, Druhá, je tam takový protipou, že pak třeba zase ten korporátní svět hodně jede na Windowsech, takže mm hři -hmm. jako, útočí hodně i na tohle, protože to je taky obrovské množství cílů. Ale takže jako oboje má svý pro a proti, ale blbost si myslet, že nepotřebuju antivir, když mám iPhone. A pořád mi to lidi, pořád se mě na to lidi ptají, pořád mi to říkají. A většina lidí, co znám, co má Maca nebo iPhone, tak jako ani ten antivir nemá. Já nemám ani na jednom, no. ani no. na Macu, ani na iPhone. Neplatil jsi si ESET? Já si platím ESET. Platil jsem si ESET, ale na onom na starém telefoně, od kedy Odkedy som mám... na iPhone, tak nemám. Já ja mám tento a ešte mám ten jeden. A ten... mám si nainštalovať? Teda, no ono to je dobré, lebo vezmi si, že akože ono je to... iPhone má výhodu v tom, že je prostě má jeden software. A ve to je prvá věc, čo dojdeš do toho storu, keď se ti konečně podarí dát si 14. Apple ID, či 16. či kolko, tak si koupíš prostě ten, však to je... Ne, kúpiš. To je v podstatě, to zadarmo, jako keby. Aj AVGčk, vele týchto... A AVG, ja, do velkých... Já ja mám zadarmo na telefon ten asset, len kvůli tomu se mi zdá, že si platím normálnu licenciu. Nie, nie som si jistý, či je No za... to si koupíš automaticky s počítačem. Kedy naposledy jsi si, si něco koupil a nemalo to v sebe už Windows, už antivírus, už toto, už toto. No. <laughs> MacBook a <aj, aj> iPhone. Tak? <laughs> v sebe no. <adeda> nemají Windows. <laughs> nemají vůbec nic. No. <laughs> to... <laughs> to je docela dobrý point, že ten Apple má jako jeden, jeden softwarový ekosystém, což znamená, že si můžou dovolit používat hodně dlouho stejný jako knihovny, stejný kousky kódu bez anu. změny, takže když tam člověk najde nějakou zranitelnost, tak to je teprve jako totální průser. Což je třeba důvod, proč Pegasus je mocnější na iPhonech než na Androidu. Kolko stojí Pegasus teraz? To je na štátných leveloch většinou, takže vila. Stále většinou... je to finál na suma penězí. Čo je Kolko stojí Pegasus? Není, tohle záleží na vyjednávání a na další diplomacii, protože, protože ono... Ahoj jsme Ukrajina, jsme v noci, tak Pegasus bude stát 5 euro. A jo. ahoj jsme... A protože ty k tomu pege... Ten Pegasus je jenom jedna malá věc, co my vidíme, ale potřebuje to obrovskou infrastrukturu různých těch serverů zatím. Že ty si je ludkou kupuješ. A, a ty si stá... kupuješ celou tu službu, kterou oni ti zpřístupňují kdyby si měl. Já jsem poslal myslel, že dajte mi jeden Pegasus a chlapci podávají. <laughs> ne, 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 to jsi, já, já jsem to i zkoušel. <laughs> to když jako bych měl jenom Pegasus, jako jenom ten kód, to, to se dá někde na nějakých místech, kam já chodím, se dá najít jako kousky, jako, že si z toho ten Pegasus da otevřeš, uděláš, hey. ale bez toho, bez té infrastruktury, která mu posílá ty instrukce, která mu posílá aktualizace, je to úplně na nic. Hmm. To je ale dobře. Svěť, hey, jasnáčka, že to nemůže používat každý. Čo je Pegasus, vysvětlím. Věc, co nepáče sami, mi, hrozné se to nepáče. No já si pamätám, že Asus tak predtým volal Pegasus, <laughs> ale nemali predaje a vtedy Google ještě indexoval podle ABCD, tak to skratili na Asus a stali mm. se z jednou z najviac predávajúcich firiem na světě. <laughs> ale já nev... ty to budeš oveľa lepšie vysvětlit, vědět jako já. Ja. A potom to Frank zjednoduší pre já bych chtěl říct, aniž bych to říkal složitě, že Pegasus je jako nástroj, který umožňuje dostat se lidem do zařízení a brát z něj data. Pokud se bavíme o mobilu, tak to je nejčastěji škodlivý kód, který přijde nějakou sms -kou. a teď je velký rozdíl, jestli Android nebo iPhone. iPhone měl zranitelnost, že stačilo, aby v té sms byl kód, Nemusel se ani kliknout. A neklikneš na to. Nemusel si kliknout, nemusel si kliknout. Třeba ti nekliknout. poslali a byl poslali. Ti SMS Jenom tím, že ten stroj to načte, aby to zobrazil, uh -huh. tak už se ten kód spustil. Šikovný. Protože to byla nějaká 20 let stará knihovna pro parsování nějakých gifů nebo něčeho. To, to, to už jsou detaily. Už a, to ale už Apple nevím. má s tímto zkušeností, ono ještě před no, pár mi to... fungovalo to, že poslal si jeden indický znak v sms a jako nahle ti přišla, a není, že si ji musel otvoriť, hmm. ale jako nahle ti přišla, tak se ti telefon začal non-stop To byl aj obrazok jeden, hlupý. Byl obrazok, byl obrazok krásného jazera s kopcami který pokud ti přišel, tak telefon se ti nonstop vypínal, vypínal, vypínal. Poře, what the fuck, Preč? Oh, No to se pak musí do nějakého toho recovery modu, aby se... Ať nefungovalo, doslova, to to či... že někdo hovoril, že vůbec, že toto je, že... Ale na Pegasus nikdy bral, že stačí restartovat, ne? Že potom... To je jedna z těch věcí, jak se bránit, je, že si máš restartovat mobil. To, to, to říkám... krát. Aspoň jednou denně nebo po, já teda aspoň jednou denně nebo kdykoliv si vzpomeneš případně po každý, když máš pocit, že něco nehraje. Hele, pri iPhonech pozor, on se reštartuje úplně lehko. <laughs> ano, ale na tohle to stačí ten základní restart, to už se vyčistí ty cache. Okay. Le lebo Musíš nemáš jít do nastavení, nemá, nemáš jo? úplně no. ani v možnost reštartovat telefon, máš možnost ho vypnout. Mm -hmm. Já ještě mám. Hej. Uh -huh. Já už ne. Já už nemám. Já ještě mám. Já ho jak on, on, on se tváří, že se restartuje, ale prakticky je to jenom, že se jako uspí, vyplivne takový ty nejaktuálnější informace z paměti a pak se zase na to. Já mám starý telefon, který držím na staré hranici aktualizací. Doslova, ro, len sami robě ty aktualizace, které řek, jsou kritické, jako keby. Je to sedmička? Nutné na to, aby to prežilo. Ne, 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 šestku jsem mal. Hmm. a teraz jsem to vymenil, mám něčo. Se2? Něčo, hej, taky, tiež ten maličký. Ale, ale nějak no, to... Nož... <laughs> Od začátku v podstatě nejde mi dost veľa věcí. Stále si musím, že 14x mám Apple ID právě kvůli tomu, že vždy si musím stáhnout A ono už že kdo jsem, ale je to prostě, že... Mam jeszcze hore ten, że wypnąć albo restartować. Mam tu możliwość tam hore, tak, ale już asi tego ja nie będzie mieć. Moja żena nam nie aby są mał nowy telefon, bo że ustany nie da fotić z tym moim, a co że nie da, ja no, no, to... nie da, no, to, to mam doskryba na całe pokazane. No, no. no nie ma ty nowszy iPhone y i w sobie taki ten mój energię chip na Bluetooth, dzięki któremu ja możliwe w podstawie trakować y iPhoney, gdy się jako wypnutej. protože on je pořád nějakým způsobem yeah, zapnutý. Že uh, je. Aby mohli zachválit tým Find My Phone. Uh -huh. hm. Jo. A na tom to nefunguje RTG, Že vlastně... Ale je fuku, Find My Phone? A když máš vypnutý Bluetooth, tak ten iPhone stále navnímavá RTG okolí, aby si ty které taky vlastně jak fungovaly. Přesně, právě mhm. to je tady taky důvod, ale oficiálně je to find my phone job, protože kdyby řekli, že chcem vás špehovat, ty, když to máte vypnutý, tak to by se asi nikdo nekoupil. Mhm. Mhm. <laughs> no já to ani neberu jako špehování, já to beru jako produkt, který vidím že když se to zneužívá tak častěji jako na té dobré straně zákona, že to opravdu umožňuje najít unesený lidi nebo vypátrat zločince častěji, než je to jako předmětem nějakého stalkingu. Ale ono to je nějaká, v podstatě ono je to blbost ukradnout někomu iPhone nebo Macbook, ne? to je... Hmm. Už jo, no. Je to, kdo by to robil, Věť Do za 15 minut tě mají, keď chci. Tak ty jsi na Orave. Ano, pamätáš si. Áno, Mali sme vystúpenie na Orave, výborné vystúpenie, všetci se zabávali, skončila show, nejako jsme se ještě potom hrali s fanušikmi, no, zaspali jsme na hoteli alebo čo a zrazu ráno pri ranejkách manažerka, že nemá iPhone, že nemá iPhone. Hmm. A jeden z komikov, kolega, že tak vyhledáme to cez toto, toto, vyhľadali, a to nějaký týpek, který se s nimi zabával celý, celý večer, našli to na nějakém sídlisku v tom městě, normálně išli autem, dodávkou, co máme, mm -hmm. I, išli autem na sídlisko k tomu vchodu a prostě, že tam stretli typka, který se prostě ukazoval, že má nový telefon a když zbadal, tak babe povedal, že však jsem si ho požičal. pořičal, Tomáš. Že no, je všechno srandy. <laughs> no jo, vtip, no. Ale to to blbost, ale oni jsou docela dobrý yeah. i na náhradní díly, že jo? že uh, automatisch rýchlo zničíte zničit hned. Ale ono to je celkom teraz komplikované ty te náhradné diely, lebo Apple robí to, že v podstate ty aj keď si v servise a vymeníš prostě uh, display, mm -hmm. tak ti nepůjde. Lebo ty musíš mu nahrať do dosky, že tento display toto IDčko patrí k tejto doske. Oni už to majú ochránené, aby im to v podstate nemohli jiné servisy opravovať ty telefony. Mm. Akože je to ještě v, v spore, lebo je nějaký evropský zákon o tom, aby si si to mohol opravovat aj sám. No jasne, to čo je Apple, monopol, jak čo Apple sam. sa snaží teraz vlastně zakazovať. Hmm. Ale v podstatě napríklad ja som mal strašný problém s vrátením požičaného MacBooku, čo som mal akože hmm. zapožičaný na, na dlhšie obdobie, lebo keď som zabudol heslo, tak není možné sa toho do dostať. V podstate aj keď sú, dokonca je teraz niekde aj petícia proti tomu, aby to takto nerobili lebo keď jsou například na školách nějaké Macbooky a někdo zabudne heslo, tak to je zahoditelný notebook. To ti nevie ani Apple pomaly otvoriť. Prostě ten, ak je bloknutý cez Apple ID, uh -huh. ten notebook je nepoužitelný. A ty si zabudl heslo? Áno. Nakoniec, ale ty, chvala, Frank, chvala ty? Frank? ho prostě mal dlho zatvorený. On to nepoužíval, prostě člověk občas zabudne. Aha. Je to ešte možné, ale človek občas zapná. A, a, hlavně hlavne, uh, ja, ja už teraz v poslední době používam password manager a na tyto loginy do počítačů sa to nedá až tak používať. Skôr ten nejaký Ubiky a takéto veci. No jasne. No, ale jedinou ša, jediné šťastie som mal, že ja som si ho predtým odstranil z Apple ID. Čiže ja som ho mal prihlásený lokálne a to se dá obísť. A to som obišel. Já ja jsem odstranil v podstate heslo cez, cez terminál. Jo, to, to jo, no jasně, ale přes to Apple ID, to ako mnohoj, je na internetu. Ako náhle je prihlásený, tak ho blokuje prostě přímo Apple a ani sám Apple hovorí, že to nevie spravit. Takže všetky ty Macbooky, které jsou zapožičané a nemají hesla, idú do šrotu. Teda na recykláciu do Apple. Ty nemáš asi nič od Apple? Mám. Oje? Jo, já mám Macbook taky. Ty jsi jakože úplně na všetkých platformách? Jakože mm. Linux, Windows, Jo, já ja, ja potřebuji umět aspoň... Aspoň pokročilé uživatelsky jako se všim, mm -hmm. takže to jako musím mít. Ale ty jsi to nikdy neštudoval, ty máš chemii ne? si to vravel? Jo, jo, studoval jsem chemii, no, ale nějak jako během doktorátu jsem zjistil, že se moc dobře neuživím. V Až během kos... doktorátu? Mm. <laughs> to si to neskoro jinak. No, já, já jsem předtím tak jako nějak trošičku podnikal s těma samurajskýma mečema, takže já jsem jako měl nějaký příjem tady z toho, mm -hmm. ale potom jsem nasytil trh, už se, jsem neměl komu co prodat nebo od koho co koupit Jasné. a najednou jsem si všiml, že se neuživím chemii, mm -hmm. Tak jsem, tak jsem, se, já jsem skončil s tím doktorátem, snažil jsem se ještě nějaký čas najít práci v oboru, ale to bylo bez šance. A jako to, IT a hekři a ten svět, to mě vždycky hrozně fascinovalo, takže jsem vlastně jako, tohle je druhá věc, co jsem v životě chtěl dělat. První bylo být tím vědcem jako v přírodních vědách, ale nestěžuju si. A do toho si nějakou hu hupol, že naraz? Že, chemie že nič, tak jsem popravně... odrazu od, od nuly jsem se išel učit nějaké další věci o IT, alebo už si k tomu inkvinoval od mala. Ne, já jsem třeba notebook, první počítač, co jsem vůbec měl, jsem si pořídil, až když mi bylo 23. Já jsem vůbec s tím neuměl zacházet. velký stále mám šancu stát se etickým bělým gandalfom. Ale, ale ty jsi měl no. 23? Čo? Když ke, jsi začal tento prerod, to bylo kedy? 23 jsi měl? 20... Když mi bylo 23, tak jsem kvůli vejšce si pořídil notebook tak. a nějak jsem se naučil ovládat Windowsy. Ako by všetci měli. skore kao i ti ne treba laptop obat No, ale Přejmeme, to, to jste, na vždy co vždy se plášty, to, to bylo zhruba uh -huh. před sedmi lety. Jsem se začal sám učit jako po, po večerech, po nocích bezpečnost. A. Takhle já jsem vlastně, abych naměřil diplomku, protože já jsem dělal v elektrochemii něco a zoufale mi to nešlo, tak já jsem si musel trošičku vohekovat ten stroj. <laughs> a to už byl pro mě jako první takový náznak, že mě to vlastně baví a že by mi to možná i šlo. Já jsem totiž musel upravit to zařízení tak, abych s detekci šumu, abych dokázal naměřit nižší koncentraci nějaký látky tam, kde by mi to normálně hlásilo, že tam už to rozhodně nic měřit nebude. Tak to, to bylo, to byla jako taková úprava nějaký knihovny v tom softwaru, tak to jsem si řekl, hele, to je jako dobrý docela. Či, čiže ty jsi nikdy nebyl ještě no. ten z těch lidí, kteří se jako děti hráli na že krkovali krekovali hry a také to věci? Naopak, já jsem byl hrozně lesní muž, já jsem chtěl být pořád v přírodě, já jsem tvrdil, že v životě nebudu mít mobil ani počítač. <laughs> a, <laughs> že to, to nepotřebuju. <laughs> Pozdrav, jak jsme skončili. <laughs> já mám Asus a, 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 a phone nějaký. Ty máš sedm laptopů. Hmm. <laughs> Ale tak například já ja mám těž pár počítačů. A ono se to hodí, no. Je to dobrý. Já ja nevyužívám ani ten svůj laptop, který mám. Ak se rozberí rata za počítač, Jehoj. hodnotný tak mám dokopy, že 10 počítačů. Júka je na počítači každý den. robí niečo, píšeme, ješ... robíš. Ja som zistil, že úplne... Ale teraz píšem knihu. Ja celú tým... svoju existenciu dokážem ovplyvniť cez ten malý, malý cez ruku. Akože aj väčšinu porobíš takto, Nechci keď neporabí, sa v sociálne siete, maily, porno akurát, tam potrebujem trošku Nie. väčšiu obrazovku. Daj si to blíže. <laughs> Dý, tak, takto. Hej. Aspoň si nebudeš vidět píšu ještě je výhodné. Ja si ho nevidím aj tak, Braško. Ale... To je pravda. pravda. my pra... jsme sa nevideli s Alanom dlouhé roky. Beriem, beriem, beriem. Ale všetko víš, úplne všetko. Odkedy som si stiahol tie tabulky, kde dávam vystúpenia zelená, no. červená, či môžem, či nemôžem. To je posledná věc, co som potreboval. Akože, hej, akože... Můžu, Každou jednu otvárne... banku v lúpu musíš už obsluhovať cez telefon už je to obsolit, chceš počítač? Už každá jedna naštěva, čo mám teraz posledné, na každém jednom mojím firmám účte, je, že rozkopnem nasratý dvere do banky, fyzicky, povím, že kdo má čas, tam se zdvihne nějaký chudák, preň ho, a já ja mu takto jebnem telefon, dám palec a povím, nastav mi to, lebo nefunguje mi toto a toto. <laughs> Všetko se dá. Všechno se dá urobit se telefon, V mojom hlúpom světě kamenného člověka. A ty se neděl, že je například, že keď potřebuješ od Facebooku něco vyřešit, mm -hmm. alebo Instagramu, že je lepší kontaktovat i cez telefon, nebo rychle je a tvoj task. To souvisí i tady s tím uh, problémem, proč banky chtějí mobilní aplikace. Protože jednak pro ně to jsou lepší osobnější data pro jejich marketing a zároveň to je, on, Ono se líp ověřuje identita přes ten telefon, protože. Ty aplikace většinou, když se podíváte do oprávnění, tak mají přístup k tomu číst, kde je ta Wi-Fi, kde se ten člověk nachází, Všetko, jaký ještě kukamere. tam běží aplikace. Hmm. Takže, taky, ale to to, je dobrý, to nevyužívají Že tak často. Dobrý den, chcete si instalovat aplikaci paketa? na tě balíku a ty hej jasne. No, no. Chce, chceme přijít. Kameru, mikrofon. Ku, ku kamere, ku, ku mikrofonu ku Tam Kameru potřebují na čtení QR kódu, mikrofon netuším, na jo, co potřebují. Ano, samozřejmě, ale no. odsuhlasíš to vždy. Ještě v životě se mi nestalo, že víte čo, chcel bych se vám ozvat na začátku svého. víš, nemáš komu napísat ani nič, prostě to akceptuješ že je to tak. No a díky tomu právě Facebook jako ví, že to seš ty a vyhoví ti za tím, co z počítače může napsat každý a pro ně je drahý ověřovat identitu u toho člověka jen tak, protože to samozřejmě zkouší spousta lidí. Já taky můžu napsat, že jsem Angelina Jolie na a že mi někdo ukradl jako profila, že je prosím, aby mi ho vrátili. Mm -hmm. A na tom mobilu oni hned uvidí, že nejsem, protože jsem z, jsem z České republiky, z Prahy, že jsem se naposled vyskytoval tady a něco o mě hned vědí, hned jako už během vytváření toho requestu, to jim ta mobilní apka může říct. To samý ta banka, když já dám autorizaci platby, Někde na Filipínách to se mi stalo, ale zkusím to přes mobil, tak to projde, protože vidí, že to jsem já. Ano. Když to zkusím přes svůj počítač, tak mi zablokujou kartu uhum. a já si nekoupím taxík. Já jsem si takto zablokoval těž banku, lebo. <laughs> uh, riešili jsme tedy VPNky, že vepenky, VPNky a těž jsem se vlastně přihlásil přes počítač do, na, na internet banking a vás vlastně jsem zapnul tu že jsem někde v prdeli a zablokovalo mi to prístup a normálne som že až musel ísť do banky, neže že volať a riešiť, ísť do banky, že prosím vás, môžete mi to zrušit? Že... No. Preto to sa mi páči, ještě, náš fyzický svet. Preto to rád chodím do banky a proste vždy mám rád toho človeka. Ja už mám chudé jedného vycvičeného u mňa. Proste tam... Ja už mám tiež tu. Ta už, tá ta som tak to prišiel, taká blondinka, taká fešná. Ta som přišel minulé a hovorím, že dobrý, že mám tu Dve tu máte, už tu máte dve. Už je na a přišla nová karta. Už mi dávala. Už mám tiež. On, na mě se, že, on sa, on se na mě tak pozera, ako Frank se na mě zvykne sem tam, alebo moja pani pozerať. Že doslova, že on, já ja vchádzam já ja vchádzam cez dvere a on si už rozsičuje palec. Že dobré, čo vám nejde v aplikácii zase, pane? A ja, že minule mi to poslalo jo, ty lidi jsou zlatý. No Víš co? No. hej. Ale, ale osobně podle mě to ještě, to je přesně to, že to je taky ten last, last, last defense proti celému tomuto, jako keby elektronickému zlu. Je prostě taky ten hlupý, ano, který je, že Dobrý, <laughs> přišel mi tento e-mail, mám to otvorit. A pani mu povie, že nie, nie. neotvárajte to. A on, že dobre. on si myslel, no, <laughs> na budúce, keď si budete myslieť, <laughs> tak, tak dobre si myslíte, som na vás hrdá, jo? neleste tu. <laughs> Lebo napríklad fakt, že akože, a toto vie Frank potvrdiť, že ja som, z so oper hackerským útokom som sa presne, že vyhol len takto, že že, že ježiš, volajú z banky, nie. <laughs> A tam byl ten skemer, že what the fuck, on mě nenechal ani dohovorit vůbec. On věděl. <laughs> hey, Ako na mě přišel. Máme nějaké otázky? Ano. Tak kolko? Dávaj tři. Tři, výborně. Takže, priatelia, dostávame se do časti, která bude iba pro našich Patreonov, alebo pro nás, nás sledujete na Toldo, pretože prichádzajú otázky od lidí na týchto aplikacích, takže vy, čo nám neprispievate, od tejto chvíle, nevidíte. Mrzí nás to, že se tě menej. Někdo musel povídat. Haló. Frank? Da, pojďme na otázku. Ako zjistíme, že se nám děje něco zvláštné? Co je, je, je normální a nenormálné zprávání s e-mailu? Přečtení zpráv, že ti budou chodit... Nepamatám si, že jsem to čítal, ale už je to... Přesně tak. Vidíš to jako přečtený? Ano. A že ti mizí třeba konverzace od banky, že ti, že ti dlouho nepsala banka, normálně ti píšou každou chvíli kvůli každý blbosti a najednou vidí, že už ti týden nepřišel žádný bullshit od banky. Uh -huh. To bývá, protože ty hekři můžou mít pravidlo, že veškerou komunikaci od banky přeposlat jenom a smazat, aby právě jim chodily ty autorizační kódy. Uh -huh. Uh -huh. A další věc je, že vůbec je dobrý... Věcí od banky, například mám, že v spame. alebo že musím to strašně h No to je že běžný, mi vám ale, ale, je to tak. Ideš, poha, jeho, nože zadarmo, toto, akcia, Ježiš Kristus, Horsfedus vyprdej, ja Nevím Kristus. Oh, bože. <laughs> <Jež, laughs> katolické médiá, ono Já jsem <laughs> daroval na spavu. mačky, jež, shit, <laughs> Ježiš jež, je hrozný <laughs> spamer, že jo, to je. <laughs> no, je furt, je, furt ako spamu. Já jsem včera jsem šel po městě a viděl jsem, že vyspamoval nejaký a tam psali o nějakým královstvím boží. Si to si furt slobujú. Furt si nedá pokoj, no. A Mariu, ho furt někde schovávají. <laughs> to Bože Královstvo. Jdeš do Británie vidíš aspoň kusok budovy, korunu ano, a tak, hej, do Prahy prošku. dojdeš a tak, ano. ale oni se si Bože králost, a tyže, tak daj mi aspoň veš to jablčko a to než na ne. Občas yeah. v Rakusku vidíš ty mlíny čemelu pomalý, ale jisto. Ale... V Vatikáne jsem byl těžle na obrazy obrazy. <laughs> jo, ale tady podle toho nápisu to bylo na tramvajový zastávce. V Bratislavě jsem se dozvěděl, že jsem strašně špatný člověk. Jo, ja, ale proto, to byla jsem... také taká A4 nakreslená Mm -hmm. Takže nemáme. No my šance. máme rozdělené, nemáme depresivní a pozitivní zastávky. Ty vychytal to zlo. Máme taky, které ti jde, už jsi výborný, chod do toho. No, tak. <laughs> jo, to je to AB testování. Půlku <laughs> nasrat, půlku potěšit. A tak, tak, přesně. 60%. Sandwich, a sandwich že pochválit, podrbať, pochválit. Jo. <laughs> co všechno si musel urobit tým hodinkám, aby jsi <laughs> jich mohl nosit za sebou. No, nahrál jsem si tam svůj systém. <laughs> a vypnul jsem mu... To sem... hodinek si nahrát vlastní systém? A není lepší mít budeš... normálné hodinky z kovových součastek? Jak? <laughs> <laughs> Když... Analog? Old school? Jo, když chceš jediný, od co chceš od hodinek, je čas, tak jo. Ano. Vzhledem k tomu, že já od hodinek chci, aby mi pomáhali skenovat sítě a detekovat přítomnost Bluetooth zařízení, tak potřebuji chytrý hodinky. To a to... a svoj systém znamená, že jsi ho sám naprogramoval? Ne, ale ne, po... ne, to je open source jenom. Mm -hmm. Je to nějaký maličký Linux? <laughs> jo, jo. <laughs> to je strašné. No já, já, jsem, že fanda Kali Linuxu a Offensive Security obecně a tyhle hodinky jsou právě jediný na trhu, co jsou kompatibilní s mobilní verzí Kali Linuxu, proto no, jsem no, si je koupil. Co jsou to za hodinky? Nějaký uh, tick -watch od firmy Mobvoj. V životě jsem o nich neslyšel, hrozně mě spamujou a když bych si tam nedal ten svůj software, tak mě tam furt chodí nějaký notifikace a přes mobil to furt jako posílá nějaký moje zdravotní data někam. Takže pěkný šmejt. Aha, dobré. <laughs> Ale ale mají tam takovou díru, že tam můžeš nahrát svůj systém. Ne takže. to není díra, to je daný tím, že oni mají hardware, na který ty, ta firma ty Offensive Security dokázala vytvořit tu aplikaci nebo ten systém, že to tam jde nahrát. Oni hmm. mají 4 GB operační paměti, jaký hodinky mají 4 GB RAM no? a silný procesor, že jo. To máme laptop. No, to... no. <laughs> toto. to má můj nový laptop. To ani ta ruská sonda, která se rozbila o mesiet, nemala. <laughs> no to, bym, to jsem říkal no, někde, že by mohla být řízená těmahle hodinkama klidně. A by byla přesnější. Hm, to je to. super. <laughs> Kdyby vám přišlo něco fakt divného, tak mi to pošlete, já to prověřím. A poslední kam? Daj Vlani, nějaký... Já to nevím, či to vím rozhoznať. máme? To je moje největší halus. Signál, Keybase ten signál je dobrý na to, to. Je dělá, zem, jen, že, že signál. já se bojím, že to já nevím, nevím ten trend, že co znamená naozaj out of ordinary. Co to je? Když uh, tě to jako nutí na něco kliknout pod nějakou emocí. Přesně já, jako máme tvoje nahatý fotky nebo hele ukradl ti auto nebo. Fuf, ale to, to, to samé v životě toto nestalo. To je hrozně violent. Vždycky Pak? tam, vždycky to tam je ne to přijde, že hrozne násilná vec. To by som si tak ale nepamätal. Martin. V živote sa mi ne... No, víš, co myslím. Jo, jo. To je normálne, že už len keď to teraz povieš, tak v podstate mi to přijde brutálne, jako keby jako ten zločin samotný. Ako keby no. naozaj mi niekto ukradol auto. Ako keby naozaj sa niečo naozaj stalo. Jo, tak on to je nejak ako lehce trestne postižitelný. A další... Ale i vo mne, víš, jak to vyvoláva presne no, to, to ten, ten emotional ten... response, je proste ten, ten teror. Do mikrofonu. Len stačí... Oh, <laughs> <laughs> Jak ti to mám ukázat? <laughs> Jasne. Ale to je že... jedna věc, je jako tá. Ten emotional response je prostě fakt brutal. A keď vieš aj všetko, stále ti to vyvolá tie, ty biochemické reakce v mozgu, které ti urobia to prostě čo? A druhá věc je, když naopak bude všechno v pohodě. To se dělá tak, že se s tebou někdo z a jako získá nějakou důvěru a pak po tobě najednou chce něco, co si říkáš, hele, to už bych ale normálně třeba neudělal. Ja Je, mám ještě otázku. <coughs> teda, Ticho buď! <coughs> uh, hovoril si, že v podstatě sa tomu venuješ 7 rokov, ale mě by zaujímalo, že ako dlouho potom, čo jsi si uvedomil, že chceš sa venovat něčemu jinému, jsi si, si tím měl například zarobit? Keďže si išel v podstatě úplně z lesa mm. do IT. Já ja jsem měl kliku, že mě headhuntovala firma Baxter do jejich fabriky na vakcíny a... Sice tím, že já Když jsem... Ty byl s vírusmi už předtím. <laughs> teda s antivírusmi vlastně. No je fakt, že je to tak souzený. <laughs> Samý viry. No, protože já, jsem, já, mám vlastně jako vystudovanou klinickou a toxikologickou analýzu. To znamená, že jsem čuchnu k tomu, jak se vyrábí léky, k nějaký jako biochemii, k chemii léčiv. A jim se hodil nějaký týpek, který by tohle jako chápal a zpravoval takový databázový systém, kde bylo potřeba trošku toho IT, co já jsem se ale mohl naučit během té práce a zároveň bych chápal ty procesy, co se dějí v té firmě, abych to mohl nějak jako rozvíjet. Takže tímhle jsem si čuchnul k IT v podstatě po půl roce toho, co jsem se sám doma učil, nějaký Python a SQL. -ko. To a jako to jsem měl štěstí, jo, to prostě měl jsem kliku, že jsem si sedl s tou rekrutérkou, že mi tu práci dali. Jezdil jsem rok asi 40 kiláků za Prahu někam autem za naprosto minimální mzdu, jako a ještě v podstatě jsem si to taky trochu dotoval ze svého, ale už jsem měl tu praxi v IT. Pak mě v mě headhuntovali do Novartisu, což bylo taky super, protože to jsem chvilku pracoval i v Bazileji ve Švýcarsku, to bylo fajn. A tím jsem se jako ustálil v tom IT, to je, to je druhý, třetí, čtvrtý, pátý rok, a tam jsem dělal kva, man, manažera kvality. A v Novartisu ale měli i SOC, a to je přesně jako Security Operations Centrum, a to je to, kde já jsem chtěl od začátku dělat, protože tam se člověk jako ob, jak to říct? Exposed. Tam se jako vošaháte takový ty hele, něco asi hackli, jdi to vyšetřit, nebo tenhle systém se chová zvláštně, koukni, co se tam děje. To je přesně takový to, co je jako nejlepší, aby se člověk mohl dobře naučit tu bezpečnost. Tak tam jsem byl, rok jsem byl přímo jako ten analytik, co tam řeší ty incidenty, ale tam to bylo hrozný na zdraví, protože to byl 24 7 provoz, žádný svátky, Vánoce, nic. Mm -hmm. A když člověk nemá jako pravidelný denní režim, tak ono se to s mozkem udělá takovej zombie mode a já jsem se nedokázal nic učit potom. A to bylo na houby, protože a štěstí, musím učit. No, potom si... no, prostě jenom jako funguješ, děláš jako nezbytný minimum, ale jako učit se pak ještě nějaký nový věci, to fakt ne. Takže jsem o tam teď potom jako odešel na jiný oddělení na tom soku, kde jsem si zase osahal, jak fungují jiné systémy. A tam už jsem se to teprve tady, se dá říct, že jsem se tím dokázal živit. Do té doby jsem si to v podstatě z nějakých svých úspor a tak dotoval sám. To je doslova, to je 5 rokou, v podstatě. No, no, jo. on Takhle, kecám, v tom novartisu na pozici manažera kvality, to jsem měl dobrý peníze, ale na ten sok, to jsem šel z 60 hrubího, což v té době byly dobrý peníze, na nějakých 28 hrubýho, to bylo šílený. – Takže o polovicu. No, no. Mm -hmm. Takže stále tisíc euro se rozpráva. Ale ty už si oneněš a už musíš mít dobrý plat, keď se ti oplatí ještě. Po, to. robiť robit tyto zadarmo za tyto služby lidstvu, kde by si podstatě mohl zarobit strašné peníze, kdyby si chcel. Já ja nechci. Pro mě je to, on, já nejsem za takovej dobroděj, ono to, že za mnou lidi chodí s těma problémama, mi pomáhá, protože já dostanu spoustu užitečných typů a mám i přehled o tom, co momentálně frčí jako na různých ty úrovních. Vlastně tímto hobby, popri po, robotě pomáháš velmi v té robotě. Přesně tak. Mm -hmm. Takže je to na to výzkum. můžu dost používat právě to výzkum, a já na to můžu dost používat i nějaké svoje pracovní zdroje, protože to je v podstatě práce. Jenom nestihnu třeba zvládnout všechno nebo pomoci každému. A máte nějakou komunitu, že když nestíháš, ty posuněš to někomu jinému? Uh, alebo že, že komunitu máte, lenže či máte komunitu těchto dobrých anilů, alebo a, ako to nazvat, že počúvam takýto prípad, případ, já ho nestíhám, nemáš na něho čas, pozri se na to. Já se snažím, ale ono je to těžký, protože na ty věci, který, ke kterým se dostanu já, je zase potřeba znát hodně třeba český kontext, takže mi s tím jako kluk z Brazílie moc nepomůže. Uh -huh. A když jo, tak většinou to jsou takové jako místní záležitosti. Ono pro toho člověka, kterýmu se to děje, je to obrovská devastující věc, je to stres, je to hrozný, ale jako z hlediska nějakého vyššího pohledu to je prostě jenom jeden bezpečnostní incident z miliardy. Mhm. Takže pokud ten člověk nemá další nějakou svoji motivaci nebo kontext, proč se tomu věnovat, tak jako po nich ani nemůžu chtít, aby se tomu... Rozumím. To oni mají zase spoustu svých starostí. Je tady jeden rozdíl, a to je když to je v podstatě i jako zákonem daná nějaká ohlašovací povinnost, že já když vidím, že tam jsou nějaké drogy domácí násilí nebo tak něco, tak, tak, možná, tak musím na policiu. No? Musím. No. Ale není to jako, že bych běžel a jdu vás nabozovat, no to... ale jako mám svý zdroje. Ne? Jak tohle udělat? Moje posledná otázka je ještě, že k tvojím tým, tůlom, že okrem Flipera. A vlastného routera. Když do něj to vlastně celý perační kračik. Co používáš ještě takto na, na hrajkanie se? Že nepoužíváš to, skoro skor to používáš jako na hraní se, nepoužíváš to v rámci práce, ty jsi skoro analytik? Jo. Ne, nemusím. Já to používám na demonstrace, na školení, nebo tak jako, abych se třeba rozšířil obzory, případně se podíval, co to dělá a jak to jako zdetekuju já, když by to někomu udělal někdo jiný. Uh -huh. A co používám za tuli? teď budu jak Horst fuchc. A k tomu, tak. k tomu nástroji ten to je Flipper Zero, to, to o tom jsme se už bavili. Ano, ano. to je, celkom to známá je tam a gočí. Nie, no. to, to, ten Flipper je naozaj známa věc právě kvůli social media, že je velmi vela známých videí, kde lidi a auta, víš, ano všetky tyto strany panty. Při tom auta tím jako moc nejdou. A samozřejmě a... určitě vedle Behind the Scenes stojí chalan, který to auto odomře. <laughs> jo, jo, jakože celé toto. Akože ono tam je problém skôr pri tom fliperi je, že tam je ten plávajúci kód na všetkých bezdrátových ovládaniach a ty keď odchytíš ten prvý, ak ho nepoužil, tak ho vieš použít, ale iba raz. No veď, jo. No. Ale nie, však z těch videí je fake. Jo. Kože, samozřejmě, je to social media. Je to všetko, je to fake. Máš tam veľa kablíkov. Včera moje video s fliperem v hotelu to fake nebyl. <laughs> a to není těžké. Tohle je taková moje ako cestovní taštička, jo. A tady jsou věci, vě, ve směs to vypadá jako nějaký USBčko nebo nějaká anténa, ale umí to spoustu zajímavých věcí. Třeba tohle je jako... USB kluč. USB kluč. Tak, v mém jo, světě. Vypadá tak, ale ve skutečnosti sem dovnitř se dá SD karta s kódem a on předstírá, že je klávesnice. A hodím to do počítače a on mu on třeba spustí příkazovou řádku a řekne skopíruj mi všechny dokumenty, napiš na Facebook jsem gay nebo co, cokoliv jako. Co? Že to je to, čo to vidíme čo v jsem, filmoch, jsem out. Že keď se někdo vlúpe do toho do té kanceláři na 17. poschodí a vrazí tam to USBčko a teraz Tak to bývá spíš ještě jdu, ale ještě máš minutu kopíruj. Jo jo, tam, bie, ale to, bieží super, tam. Že to je super, jednoduchý trik, lenže tak, je si klávesnice, a můžeš na to strašně krásný. Je, je Protože, to velmi elegant, Já jsem USBčko ale no. identifikujem no. jako klávesnica. <laughs> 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 <USBčko. laughs> Kde jsou to ale ty preklávesnice? Pre <laughs> jo, ale je, to je z toho důvodu, že on to, ten počítač, když jsi klávesnice, tak to pro ten počítač je důvěryhodný, protože to píšeš ty. Ano, ale no, no, samozřejmě, že to je elegantné. Že... Čuká na těba člověk, takže je to velmi krásné. <laughs> tohle, třeba když bych připojil na jedné straně to má síťový konektor, na druhý to je zase USBčko a tohle, když připojím někam k počítači, k internetu, tak můžu ovládat ten počítač na dálku přes internet. Aha, rozumím. To a ještě se používá takový trik, že sem třeba dám jako nějakou nálepku neodpojovat nebo důležitý nebo mm -hmm. něco z prostšího klidně, prostě takový to, co člověk občas vidí v serverovnách. A... A... aby bylo no. <laughs> Ono to vypadá tak jako, jako, prostě krabička, ale ve skutečnosti mi to umožní jako na dálku ovládat. To, to by odpustu, mě do laptopu strčit že do toho, nape, no, ten kabel, co mám, hm? Mám takový velký boxík, mám kábel na napájení, no, no, velmi velký boxík. Víš tak... jako že podle mě by tam bylo nejlepší napísat, že sietová karta, neodpájají tě, nepůjde internet. V životě se to nikdo nechytí. V životě to <laughs> Přesně, jak, jakmile to vypadá, že nepůjde wifi nebo internet. He, he, v životě se toho nikdo nechytí, do <laughs> Tím se dostáváme k Wi-Fi, tohle je třeba jako anténa, která došáhne hodně daleko. A to se dá používat na to, že já, já si, jak jsme se bavili na začátku, no. že když někam přijdu prvníce, že si udělám svůj hotspot svojí Wi-Fi, mm -hmm. to je i jako bezpečnostní opatření, protože já můžu někomu podstrčit jakoukoliv Wi-Fi chci mm -hmm. a pomocí tady té antény a ještě jednu tady někde mám, to je No, tak i jako hodně daleko, že já můžu sedět třeba s, až, dejme tomu, v zástavbě, ne, ale kdyby to bylo volné prostranství, tak klidně dva kiláky i dál od nějaký budovy a můžu jim tam vysílat svoji síť. Mm -hmm. A dekladová antena, tam má to v sebe slučku, ne? Osmičku to má v sebe, drátovou. Jo, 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 přesně. No a čím to vysíláš? Jo. To se musí připojit k zařízení. To je jenom antena. Že... a to vím, na... že to je iba anténa, ale... Ale na router to, nejaký... to napojíš, našroubíš to, alebo... Lebo tam si ještě budeš pomoct s výkonom, ale tam ty výkony jsou 0,25 W, hej, tam, tam, tam jsou minivaty se chodí. Proto mám zesilovač. Aha, no, to se pýtám, <laughs> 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 že, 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 že ti si víš pomoct výkonom. To by si jakože legálně nemal. <laughs> mm. My tiež ono. máme 82 to vyzasilovať. A ty si teda internet riešiš kompletně vždy sám, nikdy se nepripájaš na cudzie wi lebo ja mám napríklad s týmto problém sa pripojiť na akúkoľvek verejnú Wi-Fi, Aj keď mám VPN, čo všichni říkají, že oh, však pripoj se do kavárny, půjdeš z VPN. Ne, už jsem na lokální síti, prostě mm -hmm. na jejich sítě. Jsi, ale já tu VPN normálně používám taky, ale já si to nejdřív proklepnutím mobilem kouknu se, co tam je dál. A když mi to... Vyhovorí. Máš i ten penetrační telefon? On měl taký. To byl robený z... z pixelu, sa samý... Ne, z čeho? To byl robený z OnePlusu? Jo. Z OnePlus, ano, ano. Ty myslíš, že to je telefon, který, na který jde nainstalovat NetHunter? Ano, přesně tak. Mám, mám to sebou a to je to, s čím jsem si právě včera hrál. Ten NetHunter to je jako taková hackerská aplikace, když to řeknu zjednoduše, která jde nainstalovat přes čistě nainstalovaný operační systém na Androidu. Ten systém ale musí být rudnutý, to znamená, že ten uživatel tam musí mít práva admina. Ad a díky tomu já s tím můžu třeba skenovat sítě nebo upravovat ty Wi-Fi pakety, takže můžu podstrčit někomu svoji Wi-Fi, můžu vyhodit ze sítě všechny v ostatní zařízení a tak podobně tak na to se to používá a když chci, aby měl větší dosah, tak právě můžu připojit tady tuhle tu anténu. Pak tady mám ještě tohle. To se dá dát mezi dva síťový uh, kabely mm -hmm. a můžu třeba předstírat, že to je jako nějaká spojka dvou kabelů, protože ono to tak trochu vypadá. Mali jsme krátké kable, tak jsme mezi ně dali spojku. Jo, přesně tak. Akorát, že třeba tomu můžu říct, že nic nedělej, ale jakmile zachytíš string jako řetězec písmen, který odpovídá svojí délkou a povahou kryptoměnové adrese, tak ji vymění za mojí. To znamená, že když člověk po síti pošle nějakou platbu, tak ji nepošle tam, ale pošle ji mě a neví o tom. Není to tak jednoduchý, jak to ale, říkám. Ale, ale no, je to je fyzický potře... gadget. Ty tam musíš jo. někde přijít nainstalovat ho. No. Ale to má tu výhodu, že pak mě nenajde antivir. To jo. jsou dva přístupy. Mm -hmm. Jeden upřednostňuje ten fyzický, že jasně jsem tam a nechal jsem zase jiný důkazy, ale jako antivir a incident response tým mě tak snadno nenajde. Lebo je to to posledné město, kde hledají, je fyzický trend. No, no, ale... no do toho incident response patří i to šetření té fyzické části, to jsem řekl špatně. Ale jako ale myšlenka je, je to taková, na, že... Na list of possibilities jo. je to někde dole. No tak správně, co by měl každý udělat, je první zkontrolovat kabely, jo. Ale ah, okay. když se podíváš někam, jak to vypadá, tak... Jak jsou ty kable ťahané, no. <laughs> Kým zkontroluješ? tak tohle se schová snadno. <laughs> to je velmi elegantné. Já nevím, či prostě je to jen tou mojou staromodnostou, ale tyto physical gadgets mi přijdu velmi, prostě je to elegantné. Lebo je to strašné, jako keby vždy velmi jednoduchý ten exploit. Víš, je to prostě... Ah. Já ja jsem robil v Telke a prostě v serverovni se používali KVM moduly, čo znamená, že ty v serverovni připojíš přesně pre, takovou tu krabičku, len proto, aby někdo jinde v budově mohl prostě ovládat celý počítač cez, mm -hmm. cez jeden LAN kábel. Mm -hmm. Čili vlastně 90% věcí, čo se v serverovni to, vyzerá jo. úplně rovnako. Toto bym ma je. to je na odomýkaní zámku. Tak když je někde zamčeno a já nechci, aby tam bylo zamčeno. Já osobně nejsem v tomhle tom jako lockpickingu zas tak dobrý. Jako něco odemknu, něco ne. Platí, že když čím je ten zámek jako starší a vychechtanější, tím s nás to jde otevřít. Plus samozřejmě, pokud nemáš. A jsou na to návody. Skoro na každý zámok máš zadarmo návody a teda jsem jakože fakt, že noob, ale na obyčejném YouTube. Mm -hmm. Na običajno YouTube máš navždy na každý jednoduch. 90% zámkov funguje rovnako, je len rozdiel, či tie piny sú ťažšie dosiahniteľné alebo nie, alebo je to užšie. No víc, ono je nejelegantnější prostě poprosit, aby mi otevřeli dveře. Já tam jako nemusím něco štelovat se zámkem, já prostě si vezmu horský kolo, budu se tvářit unaveně a projdu s jako se vztyčeným čelem celou recepcí, ještě mi pomůžou do výtahu, ještě mi pípnou tam u nás. Třeba to jsem zkoušel. Měst velký što s dokumentou, no. to těž pomáhá. No, nebo si a reflexnu vestu, těž velký jo. pomáhá. Ale já jsem to zkoušel s tím horským kolem a to, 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 to bylo jako náhodou já jsem si prostě zapomněl dole kartičku a potřeboval jsem rychle uklidit si kolo do kanceláře, než půjdu. A dostal jsem se až, až tam v pohodě. Bez nejmenší zastávky. Ještě se na mě hezky usmívala slečna, že sportuju. Ještě jsem tady měl Kilogram. To vypadá takhle. To vypadá zase v podstatě jenom jako taková spojka ke klávesnici do počítače. Mm -hmm. Akorát, že oni už se teď moc nepoužívají, že jo, ty softwarový, pokud nejste ve státní správě. <laughs> tak a tohle si ukládá všechny hesla. Všechno, co napíšu na klávesnici, si ve formě toho, jak jsem to stisknul, Text. ve formě textu uloží. Takže jako můžu mít dvoufázový ověření, no tom, tomu jako to nepomůže, ale můžu mít šifrování a tak, ale tohle je. Prostě, prostě tak. Hmm. ale to je těž strašně jednoduché. To ještě, že... No jako jednoduchý ve smyslu, že nemusíš k tomu hodně hekovat. to jo. Ale je, i to záznam, tam... no, ten, brý, hmm. no, toto prostě. Jo. Ale, ale vezmi si, že ještě jedna věc je to tam dostat, druhá věc je to chtěl vzít. A někdy to vzia, vziať odľa späť je ťažšie. Lebo mm -hmm. například, keď ideš po sieti, tak už ťa môžu chytiť, že posíláš divnú komunikáciu von. Aj keď tam dáš ten device, hej, tak už ho môžu hledat. Ale ako neposie, tak sa musíš vrátiť, aby si mal ty informácie. No toto je přesně ono, že oni jsou různý přístupy, jako kdy je co vhodnější, nebo jak to zkombinovat, aby člověk nechával co nejmenší stopy, ale většinou platí, že když od někdo krade data, tak dřív než jako se zjistí, že ty data krade, tak se prostě ukáže, že je někam posílá, protože to jsou jako velký pravidelný balíky nebo to maskuje nějakým způsobem, který je hlučnej to je to samé jako s těma kryptoměnovými peněženkama. Vlastně on není takový problém ty prachy ukrást, ale vykešovat. Prostě ve chvíli, kdy člověk dělá ten další krok, tak to je to, kdy je nejzranitelnější. Je to stále to vypraně těch penězí, hej? že to, to, to mali ty mafiáni po, po a problémy a zakladali se kasina a tyto hluposti, mm -hmm. že zlegalizovat svůj příjem. Přesně tak. Mňa ešte zaujíma, že či si sa niekedy stretol s hackovaným Bluetooth device'ou, konkrétně napríklad som počul, že sa dá taká vec Reprak. Nie Reprak, ale mm, napríklad mm, že máš laptop, Jsi zrazu ale... <laughs> v kaviarni a ta komunikácia cez, cez Bluetooth mezi tvojou myškou a tvojím počítačom mm -hmm. nie je nejakým způsobem spôsobom šifrovaná. A teoreticky sa dá robiť to, že já ja sa pripojím ako tvoja myška na tvoj počítač. Bezdrotová. A já můžem robit věci. Alebo jako klávesnice bez no, bezdrotová. Já si myslím, že se ne, nedá tak snadno připojit, ale určitě to jde odposlechnout a je možný... To jsem jenom čet, to jsem neviděl nebo neskoušel, ale čet jsem, že je možný přes nějaký jako složitější strojový učení právě buď z té Bluetooth komunikace nebo i ze zvuku, co dělá ta klávesnice odposlechnout, co ten člověk píše. Takže dejme tomu jako nějakou frekvenční analýzou, jo. Uh -huh. Ale třeba Mac mě nedovolí připojit další myš jen tak. To oni jako si, uh -huh. nebo klávesnici taky ne. Pak ten Logitech, co mám bezdrátovou myš a klávesnici na jednom tom dongu, tak to skutečně vidím trafika, vypadá to, že nešifrujou, ale neskoušel jsem to nějak jako Nepřekládal jsem si to na jedničky a nuly, abych to zpětně jako převedl do nějakého kódu, abych zjistil, co to posílá. To jsem, tak daleko jsem našel. Tak můžeme končit. Dobře, dámy a páni, toto byl Frankov host. Míra za půl roka, roka mu dáme takto. Protože s Ne, ne M ko nech se tričko. Na trydka no zapicze. Mko? No dobra, spróbujemy najdzie. Ja. <laughs> no ty budeš esko to znělo jako na začátku <laughs> to... <laughs> podcastu, że <že> jo. <laughs> Od sex? <laughs> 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 no po prostu się name. Co byś si povedal powiedział ludkom? Co byś si povedal ludkom, kiedy że masz dać jakąś, że jedną taką zakładną jaką informację. Pozdrawiamy z S4. Dosłownie 4 ludzie. Ono se to snadno řekne, ale opravdu jako přemýšlet nad tím, co u toho počítače dělám a nedělat to pod vlivem emocí. A je úplně jedno, jestli u toho čtu zprávy nebo posílám heslo na falešný e-mail od banky. Prostě přemýšlet a jednat s chladnou hlavou. To je velmi pěkné. No, děkujeme ti velmi, že jsi přišel, pane. Tak děkuji ty jsi za pozvání. Bavuky a hadečko s hadem a s pavou. Mám, mám tričko kamarád. <laughs> to je velmi ironické. To je veľmi ironické. Ale na druhou stranu poučné, lebo fakt had je kamarád. To je kamarát. je <laughs> Aby si si pametal, že had je kamarád. Děkujeme krásně no. za návštěvu. Raději, že tu byl a vidíme se počne někdy na budoucí. Pojďme dál do našich malých mizerných životov.